No tak dneska teda jednak vás vítám, chci vám poděkovat za to, že jste páteční taky samozřejmě malé bohyni, že svůj čas jste tady se rozhodli věnovat něčemu tak neužitečnému, jako je nesledovat třeba televizi Nova nebo prostě něco mnohem zajímavějšího, silnějšího, působivějšího, tak si tady budeme prostě povídat o duchovních kořenech pýchy. Prostě úplně zbytečný téma. Nevím, proč bychom se o tom měli bavit jako ve společnosti, které se to vůbec netýká. Nám říkal náš profesor patologie, vždycky, když začínal každou tu svoji hodinu, tak říkal, o čem budeme mluvit, se netýká nikoho z přítomných. Jo, což bych chtěl zdůraznit. Pravý opak. Týká se to nás úplně všech a budeme mít asi nejednoduchou úlohu zpracovat toto téma. Já jsem ani nevěděl, že Honzu k tomu, že to navrhnul on, tady to téma, mě by to ani nenapadlo. Píchat do takovýhleho jako sršního hnízda. Ale on říkal, že když jsme spolu hráli karambol, který on hrál závodně. O kom je řeč? O kom se mluvívá, nedaleko bývá. Takže nějak, to je pravda, ale ty jsi vlastně nějak strašně vyhrával, že jo? Ani ne. Ne, jo, asi jo, asi o 15 nebo kolik, no vodost, jako vodost. A najednou tak právě, tak bylo vidět, řeč těla zašla hovořit, jako. Tak jsem použil jednu z nejslavnějších hlášek, že jo, kterou jistě všichni známe, když tě něco píchá, tak to je pícha. Až ucítíš, že tě něco píchá, tak je to pícha. Ani mě nenapadlo, že by z toho mělo být téma jako pro přednášku. A musím teda říct, že jsem to nakonec vyhrál, ani nevím jak. To by chyběl jeden bod a mě jich chybělo asi 15. Protože jsi mě chtěl zvolit a ožrat. No. A místo toho jsem ho porazil, vidíte to, no. No ale díky tomu máme téma. Já jsem uvažoval hodně o tom, protože se domnívám, že tohle téma je klíčový. A v čem je klíčový vlastně? Jako proč je potřeba se tady tím jako zabývat? Samozřejmě, pokud někdo zná toho Hawkinse, kterýho bych jako vřele doporučil, tak bych řekl, že on to nevím, no určitě to musel nějak koncipovat, že jo, když vlastně ukazuje ty jednotlivý úrovně vědomí, po kterých jako rosteme. A je tam neuvěřitelně zajímavá křižovatka. Předtím, než se člověk setká s úrovní 200, protože člověk výchovou v tomhle světě je vlastně vržen do nesmírně zajímavých psychických stavů. Možná, že to je ten důvod, možná jeden z hlavních, proč se sem rodíme. Jo? Poněvadž jako zažít opravdový ponížení, zažít skutečnou destrukci, fakt jako brutální teror, ve vesmíru prý to není úplně běžný. Už jenom tím, že je složitý tam lhát, jako jo, takže prostě celkem víte, jo, když někoho ten teror zajímá, tak samozřejmě jde třeba na Mars nebo tak, jo, tam může strávit mnoho, jako, mnoho skvělých lekcí. Ale když vás to nezajímá, tak prostě jdete z toho pryč, ale tady jste v tom, i když vás to nezajímá. Teda v uvozovkách, že jo, páč to samozřejmě člověka zajímá. Ale velmi podstatný je to, co tam ten Hawkins jako ukazuje, když teda dejme tomu od toho úplného ponížení, říká, že některé ty nejnižší stavy, do kterých se člověk může dostat, jsou stud. Pocit, že se stydíte za to vůbec, že existujete. Já se pamatuju, že jsem roky prožil v pocitu studu, že jsem vůbec člověk, že patřím k lidský rase. Musím říct, že jako větší ponížení jsem vlastně v životě nezažil, když jsem si uvědomil, co tady děláme na té planetě, když to člověk uvidí. A říká si, to je to možný? Koukněte se na ptáky, koukněte se na ryby. No, v pohodě, normálně bytosti, o těch bychom se měli učit, jo, jak se funguje. A my místo toho tady prostě obalujeme zemi nějakým betonem, spoutáváme jí drátama, boucháme tady atomové bomby, jako jo, prostě. To by člověk musel být jako padlej na hlavu, aby se za to nestyděl. Jo, že vlastně je součástí tady tyhle takovýhleho kolotoče. Takovýhleho divného cirkusu. A samozřejmě, když potom se pokoušíte ty úrovně zvedat, protože prožít celý život v ponížení a ve studu, bych ani nikomu jako nedoporučoval, není to dobrý, jo? Protože pak přichází třeba rezignace. Jo, rezignace to je stav,
ve kterém můžete najít většinu bezdomovců. A on ten hokejista tam taky říká. Jo. On říká, když bezdomovec začne plakat, je to dobrý, protože už si uvědomil svoji rezignaci. Když je v té rezignaci, tak ani to nemůže, protože je rezignovaný. Většinou ty úrovně překonáváme, když je uvidíme. Proto ten, kdo rezignoval, když pláče, tak už nerezignuje. Jeho srdce už reaguje, jeho srdce už pracuje. On už vlastně postupuje dál. A tak může jít dál, vejš, jo? Jako blíží se k té hladině těch 200, která je klíčová, protože do úrovně 200 nás ovládá strach. A jestliže nás ovládá strach, jak nás to společnost naučila, tak vlastně vůbec nemůžeme žít. My jenom živoříme, jsme jenom otroci. Nejsme vůbec bytosti, nemáme žádnou autonomii. Nemůžeme ani dejchat. Jo, jsme jak v tom Matrixu, strčený tam někde pod hladinou nějakých prostě prapodivných úrovní. Ale zvláštní je, že když se blížíme k té úrovni 200, tak je tam taková vyhybka. A tý bychom se dneska věnovali, protože ona je velmi důležitá. Ta výhybka, tam se můžete dát doprava a doleva, řekněme si. Když se dáme doleva, tak se dáváme cestou pýchy. Když se dáváme doprava, vydáváme se cestou hrdosti. Ty cesty jsou si podobné, zejména na počátku, ale stále víc se od sebe vzdalují. A ta cesta, která vedla cestou pýchy, místo toho, aby nám umožnila dostat se nad těch 200, tak nás vrací zpátky vlastně na ten start. Většinou se nám zhroutí naše plány, naši milovaní nás opouštějí, protože s náma už nechtějí bejt, naše děti před náma utíkají, naše finance se hroutí. A proč? Protože jsme se vydali ne úplně tou jako cestou, která vede. Když jdeme cestou hrdosti, projdeme 200, ani to nevíme. Zvláštní způsob rozdílu. A v čem je ten rozdíl? A já jsem si říkal, že jsem se toho dotýkal tolikrát s lidma individuálně, že jo? Samozřejmě v té individuální konzultaci je to mnohem, můžeme jít mnohem hlouběji. Ale aspoň se můžeme tady dotknout toho podstatného. A já teda asi troufám tvrdit, že to, s čím se člověk rodí, není pýcha, ale je to právě ta hrdost. Když vidíte indiány, jakýhokoliv přírodního tvora, tak vidíte člověka, který je hrdý. On není pyšný, on je hrdý a to je ten rozdíl. On je hrdý proto, že je lidská bytost. On je hrdý proto, že uloví kořist. On je hrdý proto, jako matka, že porodí dítě a že umí se o to dítě postarat. Že je hrdý, protože toto je jaksi kompetentnost, kterou na nás deleguje náš tvořitel. To znamená, to jsou hodnoty, kterými disponujeme. My si je nepotřebujeme zasluhovat. My už je máme. Vím, že mě natchnul jeden kamarád, který googlí se stvořitelem a stvořitel byl dost jako rozčílený, jo, se situace tady na planetě. Kdyby to někoho zajímalo, tak v té knize In Deos jsme se to pokusili popsat a vypadá to, že stvořitel je hrubě nespokojen. Samozřejmě on i nahlíží jako do svýho svědomí. Jo. Říká, tohle kdybych věděl, tak jsem vás sem vůbec nepouštěl. Od stvořitele by člověk čekal jako něco trochu jiného, že jo? No, ale tak hejte se. Co vy víte, jaký má problém stvořitel? Ale najednou v jednu chvíli sám stvořitel říká, víte co? Jste dost starý druh na to, abyste si své problémy vyřešili. Když jste si ty problémy nadělali, tak se taky vyřešte. Co? To je, myslím, velmi moudrý postoj, který nás vrací zpátky k té hrdosti. K té naší autonomii a k té naší kompetentnosti. Je zajímavý, že když se narodíte mezi indiány, tak vám tu hrdost nikdo nebere. Já mám rád ten koán, že jo, který říká, to zajímavý koán, cti otce svého a matku svou. Jedna malá holčička o tom začala dokonce přemýšlet. Tak jí to vrtalo hlavou a řekla, to je pěkná kravina. Přišla prý ze školy, chodila na katechismus, maminka jí tam dala, protože projevovala zájem o ducha. Přišla ze školy a říkala, paní učitelka říká pěkný kraviny. Kraviny, fakt? Jaký kraviny? No, za prvý,
říká něco, co se někde přečetla. Sama tomu ani nerozumí a ani tomu nevěří. Tak to maminka jako ne. Tak se nešťourala se v tom a říkala, a kraviny, jaký kraviny? No, cti otce svého a matku svou. Pěkná blbost. A ta maminka, že jo, říká, fakt? A jako ty bys to nějak uměla zlepšit? Samozřejmě, mají se ctít taky děti. Zajímavý opomenutí. Velmi zajímavý opomenutí. Tisíciletý opomenutí. Cti otce svého a matku svou. Ale rodič nemá ctít svoje dítě. Jeden můj spolužák z Gimplu se mě kdysi ptal, prosím tě, poradil bys mi, ty prý děláš tu psychologii. Já mám šílený problémy se svým synem, ale fakt strašný, vůbec jako nechápu, jak to, že jsem ho ještě nezabil. A já jsem mu říkal, a jo, já jsem ho znal dobře, že jo. Taková ta potlačená agrese, to je vždycky nejhorší, že jo, to jsou ty horní kluci. Který pak vemou do ruky klacek a někomu rozbijou hlavu, že? No, a to byl přesně on. A já mu říkám, doporučím ti takovou věc, ale asi to pro tebe nebude jednoduchý. Přijmi svého syna jako návštěvu, jako ctěného hosta, kterého ti posílá sám stvořitel. On tak na mě koukal. Nezdálo se, že to úplně pobral. Ale asi za půl roku psal, a víš, že je to fakt lepší? Možná začal toho syna trochu víc ctít, možná ho začal trochu víc vnímat jako autonomního tvora, ne jako někoho, kdo má ctít otce a matku. Ale proč by jako otec a matka neměli ctít svoje dítě, že jo? To je vlastně ten klíč. Co se stane, když vyrůstáte v prostředí, který vás nectí? Nectí vaši spontaneitu, nectí vaši kreativitu, nectí vaši prostořekost. Rovnou vám říká, takhle se to neříká, tohle se nedělá. Neběhá se, nekřičí se, prostě tady se posaď. Nemluv tak nahlas, my tě slyšíme. Teror. Normální teror. Ale vlastně to znamená, když bychom se na to podívali analyticky, znamená to, že ta hrdost, se kterou se ta bytost rodí a která je daná, je kousíček po kousíčku odebíraná. Protože když máte hrdost, a někdo vám říká, tohle je špatně, tohle je špatně. Nejlepší je, že jo, když malý dítě přinese obrázek. Miluju, jo. Takový ty starý, ty babičky jsou na tohle nejlepší, páš, ty prošly těma hodinama toho kreslení, ty vědí, jak se to kreslí, jako jo. Holčička přinese obrázek. Ale, tam je typicky, že jo, hlavonožec, takový jako prostě. Každý, kdo se o to trochu zajímá, tak ví, že to je normální fáze ve vývoji kresby. Podívá se na to babička a řekne, a tohle strašidlo je kdo? No to seš ty, babičko. A holčička 2 roky neveme do ruky tušku, že jo, poněvadž prostě jako její hrdost byla pošlapaná a místo toho jí bylo řešený, ale babička takhle přece nevypadá. A tímhle způsobem je to přirozený, řekněme tomu, ta hřivna, se kterou přichází to dítě, ten poklad, jo. Já miluju, že jo, ten, vždycky, když se člověk podívá k těm indiánům, tak by se jenom vlastně musel fakt stydět, jo. Když indiánská žena pocítí touhu přivést na svět dítě, tak jenom naslouchá vesmíru. To je to, co dělá. A uslyší píseň. A když uslyší píseň, tak ví, že ta bytost už je na cestě. A ví, že to je píseň té bytosti. A naučí tu píseň tomu, ten kmen, tu píseň taky zná. Vědí, to je to, s čím to dítě přichází. To je ta hřivna. To je to, co nám ještě chybělo. To je to, co nám posune náš kmen. Přinese nový poznání, nový druh konceptu, pohledu na vesmír. Dokonce to je tak daleko, že když ten člověk potom vyrůstá v rámci toho kmene a dostane se na cestí, dostane se na situaci, kterou neumí řešit, jo? A samozřejmě naše společnost je skvělá v tom, že nabízí perfektní úniky, že jo? Takže začne unikat, jo? Může jít do alkoholu, do drog, prostě do nějakých takovejhle. Ten kmen mu začne zpívat tu píseň. Aby si vzpomněl, kdo je. A myslím si, že kmen, do kterého se rodíme my, nebo samozřejmě musím tady konstatovat, že dneska naštěstí už se o tom můžeme bavit proto,
protože už se to vlastně pomalinko opouští. Je mnoho lidí, kteří nešlapou po svých dětech, naslouchají svým dětem. Jo. Nedávno mi říkala jedna paní, bylo tak nádherný, ona říkala, no, ten můj syn, tak on se nedostal na tu školu, no, na tu chemii. Říkám, no, to je hrozný. A víte, co řekl? Co pak řekl? No, aspoň nemusím na tu chemii, půjdu dělat toho kuchaře, který ho chci dělat. Jo. A já jsem říkal, ale víte, co je na tom nejkrásnější, že vy ho slyšíte. A pojďte ještě o krok dál, radujte se z toho. Radujte se z toho, že váš syn půjde dělat kuchaře, protože to chce on, chemika chcete vy. Študujte chemii, jestli chcete doma chemika. Váš syn chce být kuchař. Když vlastně se učíme tady tenhle ten způsob, tak nejhorší, co si na tom uvědomujeme, a to je vlastně to podstatné, o čem bych chtěl dneska mluvit, že ta bytost, která primárně, jo, já miluju, že jsem vyprávěl vždycky ten příklad, který se mi zdá fantastický, tam vidíme vlastně toho malého indiána, jo, jak ta maminka ve tři ráno vytírá tu koupelnu, že jo, pračka prostě přestala fungovat a je tam všude voda. Ona patřičně jako nažavená vytírá tu vodu a do toho vstoupí její tříletý chlapec, že jo, vstoupne si do prostřední vody. A ona řekne, no, ty jsi tady ještě chyběl. A on řekne, proto jsem přišel. On ještě ví o své hrdosti. On ještě zná svou hřivnu. Jo, on ještě přichází s tím otevřeným srdcem a s tou skvělou nabídkou. Ale v momentě, kdy to, kdo ví, už pokolikátý, zase skřípne a zase znovu vlastně naráží tady na to. To znamená, že to, co jsme my, to, co přinášíme, ta píseň, se kterou jsme přišli do toho prostoru, nikoho nezajímá. Naopak, zdá se, že ta píseň je nějak špatně. Že by jako tady nemělo být jako tohle, ale tamto, jako takhle se to přece zpívá. Proč se zpíváš takhle? S tím jsem měl vždycky ty nejlepší zážitky, že jo, páč. Já jsem nikdy nebyl schopný žádnou písničku zahrát tak, jak jsem ji slyšel. A jestli ženě říkali, a takhle to tam není. To je těžký vysvětlovat jim, jo, že to slyšíte trochu jinak, jo, že máte trochu jiný způsob, kterým rozumíte těm věcem. A tak se postupně vlastně zaměňuje, a to je to zvláštní, říkají, indiáni tomu říkají, málo kdo si úplně uvědomí v naší krajině, jak je to běžný. Oni tomu říkají umělá důležitost. Umělá důležitost. Já, když jsem tohle slovo slyšel poprvé, jak jsem nevěděl, o čem je řeč, protože jsem byl hodně moc jako v prostoru umělé důležitosti. Že jo? Co je umělá důležitost? Jo? Indiáni říkají, jako když pozorují náš svět, tak říkají, vy furt něco děláte. Jak furt něco děláme? No ne, furt něco děláte. Jako. Třeba hlejte se. Vy uděláte židli, že jo? Potřebujete židli, no tak si uděláte židli. Sedíte na židli. Proč děláte další židli? No, to je vlastně fakt. Jako. Stačí jedna, že jo? Proč děláme tu další? No, že třeba někdo jiný neumí tu židli, no tak já udělám dvě ty židle, ne, on zase umí chleba, tak ty si to... Dobře, říká ten indián. A proč teda děláte osobní důležitost? Protože osobní důležitost se dělá. Ona se dělá. To není jako hrdost, je něco, s čím člověk přichází. To nemusí vytvářet. To je. On to reprezentuje. On je tím. Ale umělá důležitost, tu musíme dělat. Tohle řeknu svýmu bráchovi. A on si na tebe počká. Víš, s kým mluvíš? To znamená, a já tvrdím, že tady je velice zajímavý moment, kdy identita, se kterou se rodíme, a to jsme my, to je ta hřivna, to je ta píseň, je nahrazovaná identifikací. Tu identitu nahradí identifikace. To znamená, ztrácím svoji identitu, zapomínám na to, kdo jsem, ať už je to cokoliv, ztrácím s tím kontakt a místo toho se identifikuju s umělou důležitostí. Já už jsem třeťák. Říkáme svému bratrovi, který je prvák. Já už jsem třeťák. Identifikuju se, jo? Identifikuju se s nějakým typem role. Samozřejmě nějaká role je lepší, nějaká je třeba horší. Ale vlastně tímhletím způsobem nepozorovaně se začnu zaplétat do celého systému, který vytváří umělou důležitost a proto je taky strašně zajímavý. Já to někdy říkám paranoikům, jo? Protože
ty to potřebují nejvíc slyšet a nejmín to chápou. Ta dohoda, že jestli znáte čtyři dohody, tak jedna z těch klíčových dohod říká, nepěstuj umělou důležitost, ale ty indiáni to vysvětlují líp, aby to člověk pochopil. Nikdo nic nedělá kvůli tobě. Nikdo nic nikdy nedělá kvůli tobě. Ani o tobě nic neví. Mně se nedávno stalo, že jsem se ve snu dostal do těžiště reality. Bylo to teda nádherný. Musím říct, že od té doby už mi dva klienti říkali, že měli podobné zážitky kdysi a že do dneška z toho jako žijou. Bylo to famózní. Nevěděl jsem, že centrum reality, a ono si každý ho taky vidí jinak, že jo. V mém případě to bylo takový zvláštní, že to byly dva takový ostrý zuby. Na vrcholu jednoho bylo slunce, na vrcholu druhého byl měsíc. A tyhle ty útvary byly hodně temný a to jejich pozadí bylo trochu míň temný. Jinak to bylo celý černý vlastně. Jo. Bylo to jako hodně černá v takový míň černý. A díky tomu bylo vidět jako ty útvary. Ale pocit tam byl teda famózní. A někdo tam říkal, asi zřejmě to, co tam jako vyzařuje ten prostor, říkalo, no, tak tady všechny cesty začínají a tady všechny cesty taky končejí. Takže začínáš u sebe a končíš u sebe. A všechny lidi, který v životě potkáš, můžeš brát pouze dvěma způsoby. Buď jsme všichni jedna bytost, to znamená, setkáváš se sebou, a nebo ty lidi vůbec neexistují, protože je stejně nevidíš. Ty lidi. Ty vidíš obrazy, pocity, který máš, koncept, to, jak toho člověka vnímáš. Ty nevíš, kdo on je. Dokud to nevíš u sebe. A pak už to neřešíš. To je to, co říká ten Hawkins, to je samozřejmě famózní úroveň vědomí, když říká, že vlastně dokud jsme v té úrovni, řekněme, té osobní důležitosti, tak se setkáváme s ne úplně vydařenými kopiemi sebe sama. To je blbý. Tohle umím líp. Tohle zvládám líp. Tohle ještě. Má ještě před sebou fakt jako hodně. No, se ještě se musí učit. Jako. Ale když jsme v té úrovni, která je mnohem zajímavější, tak v těch druhých se setkáváme ne se sebou ve smyslu toho ega, ale ve smyslu toho božství. A to je štěstí. To bych vám přál. A ten Hawkins o tom píše a říká, to bylo nejlepší v období mýho života, já jsem si chodil jen tak, kam se mi chtělo. Cítil jsem, jak přelaďuju ten prostor a říkal, že přišel jednou mezi nějaký mafiány, který vytahovali na sebe bouchačky takhle přes nějaký ulice, no a vytahovali prostě bouchačky. On tam prostě vstoupil mezi ně. Oni prý odhodili ty bouchačky a začali se strašně smát od srdce. Rozumíte? Protože místo umělý důležitosti, která je přiváděla k takovýhle přiblblý konfrontaci, si uvědomili, dotkli se toho, co jsou. Co je vlastně to podstatné. A proto se domnívám, pokud by to člověk chtěl řešit prakticky a opravdu by byl v té úrovni té, řekněme, té výhybky, protože myslím, že se na ní ocitáme často, když jdeme do konfliktu se svým partnerem, když řešíme svoje existenční a existenciální otázky, když se ptáme, jaký smysl má naše existence, tak tehdy stojíme taky na té křižovatce. A jestliže ucítíme, že nás něco píchá, tak je to pícha. A jestliže si říkáme, a tohle to dám, tohle to zvládnu, jsme tomu kdysi říkali, procpat svůj model. Jo, procpat ten svůj model, konec konců příkladů máme všude hodně mět. Včera si stěžoval jeden prostě velmi bohatý investor, říkal, člověče, já se začnu myslet, že ten Babiš byl fakt lepší, než je tam tohle. Protože ten Babiš byl sice úplný kreten, ale aspoň v určitý moment řekl tak a dost. Dneska už tam není ani tohle. Už je tam jenom, jo, samozřejmě, ono ještě něco. Chcete od nás ještě něco? Naši lidi vám to rádi dají. A já si myslím, že to je v něčem dobře, jo, protože fakt se těším na to, až nám vezmou úplně všechno. Myslím, že k tomu není daleko. Jo, cítím, že na podzim přijde taková ještě jako gradace. Fakt, jako upřímně se na to těším. Jo. Bojím se jediný věci, že ty lidi už budou tak nasraný, že začnou fakt být agresivní. Ale mně by se nejvíc líbilo, kdyby lidi jako v Českomoravské kotlině s úsměvem
odevzdávali. Pojďte, helejte se, já tady ještě mám takový, takovou žilinu, je taková trošku jako je ta, ale mohla by se vám tam na hradě třeba hodit. Pojďte, vemte si to. Vlastně je to ten moment, ve kterém místo toho, že určitý typ důležitosti, určitý typ umělý důležitosti, konfrontujeme s jiným typem umělý důležitosti, se touto cestou nevydáme. Možná ty zkušenosti máte, možná víte, že vás to stejně vždycky znovu vrátí na ten start a znovu začínáte od začátku, ať už ve vztahu, nebo ve financích, nebo s dětma, to je vlastně jedno. Jo. Každý si myslím, že by tuhle zkušenost mohl mít. A myslím si, že toto, když se teda budeme bavit o těch duchovních kořenech pýchy, že toto je duchovní kořen pýchy. To, že nejsme přijímaní takový, jací jsme. Místo toho je nám předkládáno, jaký bychom měli být, anebo neměli být, a my na to přirozeně reagujeme, bohužel, ničím lepším, než je umělá důležitost. A tou potom vlastně stavíme jakousi hradbu mezi sebe a svět. A samozřejmě, že my tím trpíme a my tím strádáme. Naše duše nejsou napájené, naše srdce nejsou v kontaktu s realitou. A tak si myslím, že pokud by to někdo zvládnul a na téhle křižovatce se znovu odstnul, poznáte to podle toho, že jsou to situace, které se vám v životě opakujou. Já tomu říkám refrény. Někteří moji klienti už jsou na tohle pojmenování trochu jako alergický. Říkám, to je zase ten váš refrén. Prosím vás, už to neříkejte. Takže když začneme zachytávat tyhle ty refrény v tom našem životě, ty, které se nám pořád a pořád vracejí, je to přesně ta chvíle, kdy se můžeme rozhodnout vydat se zajímavější cestou a vzpomenout si, kým jsme opravdu, kým ve skutečnosti jsme, nejsme role, který hrajeme. Když vám někdo řekne, já vždycky miluju to, někdo argumentuje tím, ale to je můj syn. Váš syn? Má někdo někoho, o kom by mohl říct, to je můj syn? Ať si to klidně myslí. Nedávno mi nějaká paní říkala, no ale já mám ty děti, já se bojím, že by mohly umřít. A já jsem říkal, jistě, kdo neví o své nesmrtelnosti, ať klidně umírá. V pohodě. Těch her je mnoho. Těch her na tu falešnou důležitost je mnoho. A jsme v nich hodně zapletený. Zajímavý na nich je jediný, že nás prostě nepouštějí dál. Ty hry nás nepouštějí dál. Držejí nás v takovým divným, takový divný kleci. A tak pokud z té klece chceme ven, a to je to, co vlastně já to mám rád, je to, jak říkám, i indiáni, jo, říkají, oni to nepojmenovávají tak jako ten Hawkins. Hawkins tomu řekne úroveň 200, jo. Indiáni by nevěděli, o čem mluví, ale řekli by ano. V určité fázi života jsme pod vlivem nepřítele, kterému říkáme strach. Tento nepřítel, je to nepřítel poznání, nás drží ve svých kleštích. A překonat tohoto nepřítele neznamená ho potřít, protože on se stejně někudy vetře zase znovu. Můžeme ho jenom přerůst. To je jediný. To znamená, že člověk, který se vydal, řekněme teda ne doleva, ale doprava, a vzpomněl si na svoji přirozenou hrdost, vzpomněl si na to, kdo je, a začíná to znovu žít, tak projde nad hranici 200, ani si toho nevšimne. Ani to nepostřehne. A najednou se otočí a řekne si, ty vole, to je dobrý. Já už se nebojím. Ani svýho muže, ani svý ženy, ani svých dětí, ani svýho šéfa. Já se jich nebojím. Samozřejmě, že v této době a v tomhle světě je to trochu složitý a to, bude to asi i složitější. Protože myslím si, že roli rodičů začíná přebírat stát. A myslím si, že spějeme k tomu, že tuto roli převezmou technologie. To bude psina. Až pojete do lesa, tam bude turniket. A on vás nepustí. Vaše aura se mi nelíbí. Dejte přednost těm, kteří les potřebují víc než vy. Mám občas pocit, že fakt jako k tomuhle se schyluje. No, ale to uvidíme, že ono taky trochu záleží i na nás. No, jako čemu dáme a čemu nedáme přednost. Tak z mojí strany, já jsem si říkal, pokusím se vyložit
v čem se domnívám, že je ten klíč, jo? Že je ten klíč. Ale pojďme o něm asi víc mluvit, jo? Pojďme to víc jak si společně rozebrat, protože já to říkám, jako, že mně se to zdá celkem jasný. A už jsem mnohokrát zjistil, že pak mi říkají lidi, teď byl nějaký pán a říkal něco, už nevím přesně, na co se ptal, jo, o tom otevřeném srdci. A já jsem mu říkal, víte, to je, jak říkal jeden ten miliardář, jo. Jak mám prej otevřít srdce? Já jsem si vzpomněl, jak se bavili miliardáři o tom, jak se, že není tak těžký mít jachtu, ale zaplatit to kotvení. A nějaký chlap tam seděl, chudák takový, a říkal, kolik to stojí to kotvení? Kdo se ptá, ten na to nemá. A já jsem viděl, že tomu pánovi to vůbec nepomohlo. Ohledně otevření srdce. A tak jsem mu chtěl říct, no, jenom vám chci říct, že když se na to ptáte, tak já vám můžu dát návodu, kolik chcete. Ale vy to stejně nebudete chápat. Stejně tomu nebudete rozumět, když nevíte, o čem mluvíme. Tak proč se o tom bavit? Pomohlo vám to? No, moc ne. Já jsem si nemohl pomoct a řekl jsem mu, pomohlo vám to víc, než si dovedete představit. Ale pochopíte to později. Tak proto si myslím, že je dobrý o tom hovořit. Honzo, neříkej mi, že k tomu něco nemáš. Jo, tam bylo ještě v tom tématu ten fanatismus. Má to nějakou souvislost a píka s tím fanatismem? Já myslím, že to má souvislost. Samozřejmě, že fanatismus je, řekněme, protože všechno je věc stupně. Všechno je věc míry. A představme si, že tu umělou důležitost, o které jsme mluvili, budeme stupňovat. Ona vlastně v určitý moment, pokud se na to člověk podívá introspektivně, pokud je schopný té introspekce do té míry, tak zjistí, že v určitý moment se tam začne ozývat pochybnost. A ta pochybnost bude říkat, opravdu jsou všichni idioti? Opravdu jsou všichni sobci? Skutečně jsou všichni agresoři? Ta pochybnost začne klást celkem jednoduché otázky. Protože když člověk jde cestou uměl, představte si, že se z vás stane generální ředitel, já rád uvádím ten příklad toho prezidenta. Jo. Někdo může uvěřit tomu, že je prezident. Když tady teda máme toho Václava, který ho nechci zastiňovat, tak já jsem jednou viděl dokument, byl nádherný, kde se ptali, jestli byl někdo, kdo nebyl moc nadšený z toho, že Václav se má stát prezidentem. A byl tam John Bock. A John Bock říkal, no ona... Ta jeho žena, ta Olga, ta z toho vůbec nebyla nadšená. Fakt ne? A proč? A Olga říkala, já ho znám dobře, on to vezme jako roli a bude jí fakt hrát poctivě. Ale to je potíž. Já si myslím, že nejlepší prezident může být člověk, který se nenechá zmást a pochopí, že nic jako prezident vůbec neexistuje. Že to je nějaká role. Jo, můžete hrát roli, a můžete jí hrát dobře, ale nesmíte se s ní identifikovat, nesmí na vás ulpět, nesmí být jako nalepená vlastně. Mimochodem, když jsem se k tomuhle tomu dostal, tak musím říct, pak se vrátím k tomu fanatismu. Já jsem jednou vysílal v rádiu a fakt do dneška tak rád na to vzpomínám, jo, protože já jsem nejvíc měl rád moment, kdy ve 12 hodin přišel zprávař, to byl jako profík, my jsme byli takový, prostě jsme tam něco zkoušeli jako vysílat do éteru. Profík přišel, přečet zprávy. Předevčírem v Německé spolkové republice se sešel kancléř Německé spolkové republiky Helmut Kohl s prezidentem Československé federativní republiky Václavem Havlem a ke vzájemné spokojenosti uzavřeli partnerské dohody. Já jsem si říkal, jak to ten člověk dokáže takhle říct? Jako jo? Tak jako neutrálně, tak jako by se řeklo, jako kdyby tam ani nebyl. A on jenom nepřišel. A byli jsme ve službě já a John Bock právě. A ta vedoucí té směny říkala, hele, potřebuji, aby někdo z vás přečet ty zprávy. A já jsem říkal, já je velice rád přečtu. Celý život jsem netoužil po něčím jiným, než číst v rádiu zprávy.
Ona říkala, Johne, přečteš to, prosím tě. A John, nebudu si žádný poslední zprávy. Johne, jako, seš tady jediný, kdo to může přečíst. Já říkám, ne, já jsem tady taky. Já bych... Johne, prosím tě. Takže prostě v jednu hodinu přišel John a začal číst. Předevčírem v Německé spolkové republice se sešel kancléř z Německé Heizlerin. A když se dostal k tomu, jak si výborně rozuměli, tak řekl, hovada, darmo žrouti, prásul dezma a odešel. Přímým přenosu, že jo, já jsem si říkal, ty, konečně nějaký podání zprávy, že jo. Tak ona přišla za mnou a říkala, prosím tě, přečet by si ty zprávy. Já jsem říkal, jo, ani nevíš, jak potom toužíme. V Německé spolkové republice v harmonické atmosféře se sešel Helmut Kohl, kancléř Německé spolkové republiky, s prezidentem Československé federativní republiky Václavem Havlem. A skvěle si rozuměli. Já jsem pak šel za tou paní a říkal mi, dobrý, bylo to dobrý. Jako. A ona, no takový trochu osobní. A říkala mi Lenka Vychodilová, která tam tenkrát taky vysílala, že jela autem a to rádio poslouchala. A ona říkala, já jsem musela zastavit to auto. Ležela jsem venku ve škarpě a prostě fakt jsem se držela za břicho. Takhle se mají číst zprávy. A to je vlastně, vrátím se k tomu, k té vytěsněné pochybnosti. Ve chvíli, kdy vlastně jakoby se dostáváš do té úrovně, že dostáváš ty námitky a ty pochybnosti, které můžou říkat, jsou to fakt hajzlové, opravdu jsou to ramožruti, kdo je prezident, jo? Existuje guvernér, jo? A ty to vyřešíš tím, že tu pochybnost vytěsníš. A ona vlastně s tou energií vytěsněnou vytvoří fanatismus. To znamená, jak říká někde Jung, fanatismus je vytěsněná pochybnost. Kdybych tu pochybnost unesl, tak ona zmírní tu energii, většinou energii nějaký agrese, že jo. Zatímco v momentě, kdy ji vytěsním, tak já ji ztratím ze zřetele a ona skrytě bude manipulovat mými energiemi mentálními a vytvoří fanatismus. Takže to je, myslím, ta souvislost, která tam je. Proto bych řekl, že kdyby chtěl někdo vážným způsobem bojovat s fanatismem, tak by musel si znovu začít připouštět pochybnosti, který ten fanatismus právě postihuje. Já jsem jednou zažil v Německé republice nádherný zážitek, na něj nikdy nezapomenu, když jsem šel po Düsseldorfu, to je milionářské město, jo. Tam nosí lidi ty kufříky takhle připoutaný těma řetízkama, takhle kruce. Jo. A tam je celkem dost Turků, protože právě ten boj o tu čistou rasu, jako někdy se úplně ty pochybnosti přijdou jinudy, jinou cestou. A teď já prostě takhle jdu po tom chodníku, pálí takhle to sluníčko jako dneska, přede mnou je taková paní s takovou širokou velikou sukní, trošku mi připomíná nějakou moravskou takovou selku. A ona jenom přičapla na ten chodník a takhle vidím, jak něco teče takhle. V pohodě prostě, takhle tam tekly ty chcanky někam. Ona se jenom zvedla, šla dál. O 100 metrů dál Turci demonstrovali za větší práva Turků v Německu. Já jsem si říkal, ty, jaký chcete větší práva, než aby vaše matka prostě tady v klidu se prostě vymočila na chodník. Jako. Zdá se vám, že toho je málo. Jako. Že jako málo toho máte, chcete ještě víc. A to jsou vytěsněné pochybnosti. Jo? Oni potom vlastně, jak jistě víme, tak fanatismus je vlastně v tomhle smyslu úplně stejný jako ta pýcha. Nebo je to jeho možná stupňovanější verze. Možná, že by se tady mohlo říct to, co vlastně někde říká Jung, já myslím, že to je pravda, že on ten fanatismus je vlastně v něčem dobrý, protože už stupňuje ten úlet za hranici únosnosti a proto vlastně přináší to zhroucení. Rychlejc. Jo, to zhroucení přijde rychlejc, zjevněji, veřejněji a o to teda účinněji. Jo, takže pokud by někdo jako se na té křižovatce znovu vydal doleva, tak přiberte i fanatismus. Urychlí
urychlí věci, které normálně by trvaly dlouho a byly by pod Prahem. Jo. Ten fanatismus to krásně vytáhne ven a člověk třeba už konečně se potom zase na té křižovatce vydá teda doprava. Jo, je to trochu. Jasně, jo. Mě tam teď napadá jako taková ta kontraindikace toho fanatismu, jestli je třeba, že se člověk umí nad tím zasmát, jo, nebo nad sebou. Ale je otázka, jo, jestli to dokáže. To právě fanatik nedokáže. To dokáže až ve chvíli, kdy už vlastně to uvidí. Ale a to už je vlastně ten léčivý moment. Já často... Naskakuje Osho, jo. Já nevím, jestli jsi viděl dokument Wild Wild Country. Jeho životopise. Zkoušel jsem to někde googlit a nějak se mi to nechtěl odevřít. To doporučuju, no. A tam je zajímavý, že on se jako uměl nad sebou zasmát, ale zároveň tam byly chvíle, kdy ne, jo. A bylo to jako takový vlastně jako... jako dvousečný, jo. To bylo jako hodně zajímavý. Ale já myslím, že i pro takhle těžko můžeme tady mluvit o někom, kdo nám na to nemůže úplně říct svůj názor, že jo. Ale taky tam vidím určitý druh, ale to, kdo by neměl slepou skvrnu. Jo? Ale myslím si, že ta slepá skvrna byla dost hustá, jo, zrovna v jeho případě. Nevím, kolik měl těch Rolls Royceů. Hodně, no. Tam bylo zajímavé, že on jako říkal, že to má jenom jako, aby provokoval, že chudoba není duchovní, takže si může mít, co chce, že? Jenomže když pak přišlo na tu evakuaci, tak on tam nahrabal hromady těch věcí a bral si je letadla, víš, jo? Bylo to jako zajímavé. No, tak jak říkám, každý z nás má svoji slepou skvrnu, ale v jeho případě, to je to právě vždycky hrozně těžký, ale já bych tady obecně řekl, že když se teda budeme bavit na téhle rovině, tak zjistíme, že to, co člověka spíš jako odděluje jednoho od druhého, je něco, čemu se říká přesvědčení. Přesvědčení samo o sobě je poměrně iracionální faktor a těžko se vysvětluje. Když budete chtít někomu vysvětlit svoje přesvědčení, tak možná narazíte, jo. Ale nenarazíte ani tak na to svoje přesvědčení, ale na to jeho. A teď na sebe vlastně najednou stojí tam proti sobě dva nějaký energetický útvary. A mně se líbilo, co k tomuhle vlastně někde říká Jung. On říká, to se děje, protože naše přesvědčení z velké části je nevědomý. My ani nevíme, jo, jak hluboce jsme přesvědčení o nějaký věci. A když na to narazíme, tak jednáme iracionálně. Jo? To znamená, že se zvednou naše emoce. Jo? Já jsem, když jsem teďka mluvil s jedním jako nesmírně osvíceným člověkem o situaci Thailands, která se nám tady sugeruje ohledně nějakého Ruska, nějaké Ukrajiny, tak já jsem na to říkal nějaké svoje prostě vnitřní vhledy. Ale samozřejmě on pamatoval, já si taky pamatoval ruský tanky. Že jo? A myslím si, že jako ten komplex určitý nesnášenlivosti vůči Rusku tady prostě je. Jo? A já se tomu vůbec nedivím. Ale zároveň vím, že když mě ovládá komplex, no, tak samozřejmě nemůžu jako být práv v té situaci, že ovládá mě prostě komplex. To mi zastře pohled na věci a reaguji emotivně. A jsem mu to říkal, říkal jsem mu, ale to je těžký. Z tebe prostě mluví komplex, který se jmenuje 68, že jo. Ale v tu chvíli to těžko tomu člověku řeknete. Pravda je, že když jsme se setkali za měsíc, emoce ochladly, tak mi říkal, hele, pojďme se k tomu ještě vrátit. Protože to už byla ta možnost o tom přesvědčení mluvit vědoměji. Jo. A já jsem mu řekl, nezlob se na mě, já to vidím tak, že prostě ve mně vítězí ten Indián. A Indián prostě vidí prohnilost té civilizace jako takový. A mně je úplně jedno, jako kde momentálně ta prohnilost se jako ukazuje. Ta civilizace se prostě schnila celá. A on řekl, na tom se shodneme. A to je to složitý, že vlastně to, co říká Jung, kdyby naše přesvědčení byla skutečně vědomá, byli bychom si skutečně vědomi těch přesvědčení, tak můžeme i o zcela odlišném přesvědčení mluvit úplně v klidu. Otevřeně a v klidu. Protože to není moje přesvědčení, to je jeho přesvědčení. Ono limituje a určuje jeho život prostě. A mě teda může zajímat, jak tento člověk v daném prostoru vlastně žije. Jo, co je pro něj důležitý. A když se na tom, když si to jako ukážem, tak si pak budeme třeba i líp rozumět, jo? Protože prostě budeme jeden druhého respektovat jako s jeho přesvědčením. Ale to musí to přesvědčení být vědomý. Jo? Tam už vlastně ty příměsi fanatismu jsou relativně jako nepatrný,
A to nemluvím o tom, že to přesvědčení, protože to samo o sobě není, kdo ví, jako jaký med, mít nějaké přesvědčení, může přerůst v porozumění. A já teda mám ten dojem, že jestliže se někomu podaří, aby to přesvědčení transformoval v to porozumění, no tak pak se otvírá mnohem víc. Jo? A dokonce, jak někde říká Jung, porozuměním se vymaňujeme z nadvlády nevědomí, protože máme schopnost porozumět ty věci. Jo? A můžu jí jako skutečně teda porozumět. Uvidím to, jo? A nepřekvapuje mě, jo? Že někdo se chová tak, nebo někdo jiný se chová jinak. A v tom slově je obsažen rozum. Já myslím, že ne. Jako je to, jak říkáš, ale je to po. Ono je dlouhou dobu je rozumění. Dlouhou dobu je prostě rozumění. Ale pak je po rozumění. Myslím, že to slovo je zajímavější, než jak na první pohled vypadá. Protože ukazuje... Vlastně jako když je meditace, že jo, to je uvažování, přemítání do tématu a kontemplace je už, že ho třebáš, že už žiješ. Tak to je takhle. No. Dokonce existuje ještě, já jsem vypozoroval ještě jeden fenomén a já mu říkám předporozumění, to už je totální paradox. To je, když v tom porozumění žijete tak dlouho, že už jste schopný určitý situace brát otevřeně, i když jsou pro vás absolutně neznámí. To už je velká, to je vlastně to, co říkají ty indiáni, že jo, naslouchej všemu, nevěř ničemu. Říkají, že to je vlastně to zastavení toho vnitřního dialogu, že jo. To je vlastně to, čemu člověk tak nějak spěje. Tak má někdo ještě něco? Takovou poznámku? Dá se ještě nějak prohlubovat to porozumění? Kromě třeba toho naslouchej, ale nevěř? A myslím, že tohle stačí. Teda mně to stačí. Jako naslouchej všemu, nevěř ničemu, si myslím, že ono totiž, víte co, samozřejmě, že se dá prohlubovat, protože to vlastně, když to takhle pojmenujeme a někdo je schopný tohoto kroku, tak je otázkou, jestli to je pro něj vhled pár vteřinovej, který mu přinese velký satory, samozřejmě, anebo jestli je schopný v něm se trvávat díl a ještě díl. To je to prohlubování. Jo. Já říkám, že to je ten moment, kdy to poznání vám vleze už do těch buněk. Jo, vy už nemusíte vlastně jako se na to soustředovat, jako pozor, ježišmarja, zase špatná myšlenka, jsem měl kamaráda, ten měl na ledničce napsaný, nemám si myslet, že jsem víc než ostatní. A já jsem mu říkal, ty vole, ale to je skvělý, že to máš na té ledničce, jako jo. Dej si to ještě na záchod. Jo, to znamená, že tam jde spíš, já bych řekl, o to, čemu by se dalo říct praktikování. Jakmile už pochopím a uvidím, že nějaká věc mi vlastně prospívá, je dobrá pro moji duši, je dobrá pro mýho ducha, tak v ní se trvávám a pokračuju. A zjišťuju, že to, co jsem na počátku viděl, řekněme, jako opravdový zázrak a hvězdy padaly z nebe a prostě jako vesmír reagoval, že už nepotřebuju. Že to je mnohem intimnější, mnohem neviditelnější, ale vlastně mnohem hlubší a svobodnější a mnohem vědomější. Jo? Takhle bych to řekl. To je vlastně to, co je asi to prohlubování. Jo? V čem se to dá prohlubovat. A nejlepší je, když už si nikdo toho ani nevšimne. Ale vy to víte. Tady toho visí v tom prostoru. Tak to necháme vyset. No. Spoustě věcem nerozumíme, ale můžeme přijmout. Pardon, ještě jednou. Spoustě věcem nerozumíme a přesto je můžeme přijmout. No tak to je... To už je ta vysoká liga, že jo? On to někde... Myslím, ten Fromm o tom píše hezky, že jo? Jako mít nebo být, jo? A vlastně...
Protože v určitý moment, já bych teďka, jsem rád, že jste se dotknul tohohle momentu, jo? Protože on je vlastně taky hodně klíčový. V určitém smyslu, jak by člověk mohl rozumět tomu, že tady žijeme v nějakých tělech a proč to vlastně tak je? A jak se to stalo? A kdo přišel s tímhle nápadem? Skvělým, jako. Ale každý, kdo jde po téhletý cestě, já bych jí řekl, že tam je vlastně podobný mezník, který je mezi tou osobní důležitostí a mezi tou hrdostí, je mezník mezi magií a mystikou. Jo, ten mák pěstuje tu magii taky proto, že chce udržet nějaký druh kontroly. Jo, tam jeho magie vlastně k tomu slouží, co si myslí, že je telefon. My všichni si myslíme, že jako to funguje z hlediska zákonů, který jsme pochopili. Jo. A já myslím, že ten stvořitel musí mít těžký záchvat smíchu. Jako. Říká, jo, jistě, jen tomu věřte. Jako. V pohodě. Jako. To víte, že jo. A to není jako, bohové už nepromlouvají, to jsou blesky a to jsou jako elektrody, nebo já nevím co, nějaký náboje plus mínus. Jako. My už jsme to všechno jako, ale tam je ta potíž vlastně, že v určitý fázi to se dotýkáte totiž té druhé úrovně. Jo. Nevím, jestli tam taky člověk, ale asi to taky začne řešit, že jo? Protože jakmile vystoupím na úroveň 200, tak potom do úrovně 499 je to, čemu indiáni říkají jas. Tam vládne jas. A samozřejmě, že protože tam je rozum, že jo? U žen je to citový život, u mužů to je myšlenkový život a on to objasňuje, skutečně jako zjasňuje ten svět. A zase je tam úroveň 499, kdy právě jsme tam na tom, co jste řekl vy, protože tam prostě vláda rozumu končí. Prostě už to jako dál nemůže. Musel by přestat být rozumem. A on se tady zastaví, že jo. A proto já myslím, že tam někde vlastně se stává jako z toho mága ten mystik, protože on to jako pouští. Ale zajímavý je, že jako my často máme dojem, že bychom to potřebovali pustit ve chvíli, kdyby teda nás někdo přesvědčil, že ten stvořitel je fakt jako dobrý, jo? Že to není hajzl. A jak by mohl být stvořitel dobrý, když v nás je hajzlovství? Rozumíte? To přece nemůže jako vyřešit stvořitel. To je naše věc. Jo? Proto se domnívám, že vlastně, myslím si, že třeba když jsme se tady dotkli toho Oša, že mám dojem, že nejvíc, co ty lidi jako může obracet na nějaký druh cesty, je právě to, že v tom člověku to nevyvolá žádný zájem. Že máte miliardy. Hluboce s vámi soucítím. Na to nejsem zvyklý. To neznají. Ale musíte to tak opravdu mít, že jo? Musí to být váš ryzí postoj k té věci. A tam si myslím, jo, že je ta úroveň, protože myslím si, že tam se dostáváme ke skutečnému jádru slova bohatství, kde ten Bůh jako to božství jako není zbytečně. Když si to lidi pletou s tím, že nahromádějí nějaký druh jako materiálu. Mě to připomnělo, jak nedávno jsme jeli autem na zájezd a volal. Jarda to dal nahlasitej, protože ta paní byla zajímavá. Dobrý den, to je Helena. Mám pro vás dobrou nabídku. Nabídku? Dobrou nabídku. Tak jakou nabídku? Ohledně investic. No to možná nemusíte ani ztrácet čas. My tady s kamarádama všechno investujeme do diamantů. Do diamantů? No, my chceme mít čistou uhlíkovou stopu. Viktor od volantu, říká Jardovi, řekni, že já investuji do lesního mechu. No a tady kolega, tady jako, on investuje do lesního mechu. Do lesního mechu? Ano, to je velice jako solidní investice. A tady za mnou sedí Pierre a ten vás vyškrtne ze systému. Vyškrtne ze systému, proč? No, nemusíte platit daně nic, prostě jako vlastně jste úplně v pohodě. Jako. A ona, já to nějak přestávám se v tom orientovat. A Jarda jí říkal, no nic, jako nedělejte si starosti, my vám jenom nabízíme stejný kraviny, jako vy nám. A to je vlastně ten moment, jo, člověk, proč by tomu člověk potřeboval nutně rozumět, jo. A já si myslím právě, že, jako, já bych to řekl takhle, jo. Jestliže v té první výhybce je to rozdíl mezi umělou důležitostí a přirozenou hrdostí,
tak tady je to ten moment, kdy si uvědomím, že Bůh nemůže být dobrý, pokud já nejsem dobrý. Že to, jak si záleží na mě, na té nádobě, kterou já disponuju a kterou já obrábím. A jestliže tuto nádobu budu obrábět vědomě, tak prostě tak zjistím, že to je jako moje věc. A najednou zjistím taky, že ten vesmír se chová přátelsky, protože já jsem osobně přesvědčený o tom, že ten svět, jak je stvořený, jak je tvořený vlastně každým tím momentem, je dokonalý v jedné věci. To zrcadlo je absolutní, dynamický, neuvěřitelně inteligentní a setkáváme se jenom s tím, co prožíváme. To je někdy těžký lidem vysvětlit. Jo. Páč, oni si myslí, že někdo něco řekl, neřekl, pochopil, nepochopil, tamhle přijel, on přijel, on zabrzdil, nebo nezabrzdil. Jo. Ne. Je to jenom o tom, co prostě my prožíváme. A to, co ten člověk prožívá, to je on. To je jeho svět, to je jeho vesmír. Jo? To znamená, že my se jako nekoukáme do zrcadla. My jsme v zrcadle. My jsme v zrcadle, tady prostě. Jo. A tělo je famózní, protože nám prostě, myslím si, že to je jediný přítel, který ho tady máme, nikdy nelže. Tělo vám prostě nebude lhát. Jo, můžete ho ucpávat různýma věcma prostě. Dělat s ním různý věci, ono je takový celkem jako trpělivý. Ale nelže. I když mu nerozumíme. Jo, takže takhle jste to asi nějak myslel. Jo. Děkuju. To je důležitý, no. Protože všechno, co se člověk naučil držet, tak potom zase pouští, no. S úlevou. Jak říkal někde ten Juk. Pochopil jste, máte nějaké poznání takový celoživotní, který by se dalo nějak stručně vyjádřit? On říkal, no. Já jsem pochopil, že i beze mě třešním narostou šťopky. Tak má k tomu někdo ještě něco? Viděl jsi někdy Junga se smát? Já jsem byl šťastný, že jsme o něm točili ten dokument. Protože vlastně to byl, nám se stala taková, myslím si, že to bylo svým způsobem štěstí, jo, protože my jsme tam přijeli, oni nás vlastně poslali tak trochu do hajzlu. Jsme přijeli na tu jeho věž. Ale on to byl takový zvláštní, s ním hodně mluvili ty kluci mladí, oni byli o generaci mladší, ten kameraman, jo, ten režisér, oni umějí anglicky jistě asi tak o 450% líp než já. A já jsem tam tak stál, v ruce jsem držel orlí pero. A ten Jungův vnuk, jako tak trošku vždycky jako na mě kouk, jako co tohle jako ty. Co existenci jako s orlím perem. No a já jsem potom mu řekl, že vlastně jako dělám nějakýho terapeuta a že vlastně jako určitý druh lidí, myslím, že celkem jako se zajímá o ten jungovský jaksi přínos. A mám takovej pocit, že v něm nějak to začalo ještě jako pracovat a on ku podivu potom, protože on totiž chtěl vědět, jako co teda točíte za dokument, jo. Já jsem pak si to uvědomil, jo, že nepřicházejí lidi jenom jako s přátelskýma úmyslama, jo. Některý lidi, když čtete o Jungovi speciálně, jako podle mě tak 80% jsou vlastně čmuchalský záležitosti. Oni by nejradši mu vlezli prostě fakt až do toho hajzlu, jako jo, prostě a zkoumali prostě, jestli tam se to hovno smrdí nebo ne, nebo dneska takový tuší, no, včera zase říčí. Jako, já to nemám rád, jo. Tohle není energie, kterou já bych jako nějak miloval. A mám dojem, že oni se vůči tomu už samozřejmě uzavírají, jo. Protože prostě takovýchhle věcí tam asi zažívají víc. A proto byl opatrný, ale když potom viděl ten materiál, který jsme udělali, tak pookřál, začal být vstřícnej a myslím si, že díky tomu dorozumění s ním jsme mohli v tom dokumentu uvést ukázky z nějakého rozhovoru, který on natočil 2 roky před smrtí. A bylo tam mimořádně zajímavé, že vidíte člověka, který, myslím, že v tu dobu muselo být asi 85 let, jo,
neuvěřitelně přítomný. Doporučuji ten dokument už jenom z tohohle důvodu, anebo si koukněte na ten rozhovor, jo, to, ono to někde je samostatně. Ale tady to ještě víc vyzní, protože je to tam jako v kratších momentech a můžete se na to fakt zaměřit. A vidíte, když on mu tam položí nějakou otázku, jak živě v těch očích to je vidět, jo? Jak on prostě jako jede, jo? Jak, to, jak je naladěný, napojený. A když se usměje, tak se usmívá srdcem. Jo? To, je, to, to není úsměv jako chytrýho člověka, jo? Který ví, že je chytřejší než vy. Ne. On se usmívá srdcem. A dokonce vím, že někdo tam pak říkal, že mluvil s mnoha lidma, ale že nepotkal šťastnějšího člověka, než byl on. A myslím si, že to bylo proto, že prošel tou klinickou smrtí. A když potom vlastně se rozhodl, protože znovu tady ještě bude žít, poté tady žil ještě dalších asi 17 let, tak opravdu už jako věděl. Jo, věděl, že to je jeho volba. Sám tam mluví o tom, že existovat potom asi prvního půl, tři čtvrtě roku byla prostě nejhorší, co kdy zažil. Ale on tenkrát jako vlastně přišel s tím návrhem, přijměte všechno. Přijměte všechno. Jo, že ta osobnost vlastně vzniká nepodmíněným přijetím všeho. To je vlastně znovu to, na co vy jste ťuknul, že jo? A vlastně je to ta úroveň, která člověku skutečně může přinést nějaký vnitřní štěstí, protože se dotýká právě svého jádra, dotýká se své podstaty. Takže, a dokonce mi říkal Vláďa Chrz, když jsme spolu točili ten dokument, že Jung prý měl ohromně zvučný smích. A když takhle někde si povídali a jemu přišlo něco vtipný, tak se fakt smál, že to slyšeli prostě na druhé straně toho jezera. Jo. Takže celkem jako nebyl to nějaký takový jako úzkoprsej chlapík, jo, který by někoho kontroloval, jestli jako je fakt v pořádku. No mě tam na tom oslovuje, jako v čem já vidím, jakoby tu zkaženost té dnešní společnosti v tom, že jako se nezaměřujeme na to, co ten člověk udělal dobře, ale právě na ty hovna, co se jako nepovedlo. A to právě u Junga je hrozně jako zajímavé, že ten jeho přínos, ten film, nevím, jak se to přesně jmenuje, jsou to ty noční cesty po jezeře, tak tam vlastně oni stavějí tu obrovskou tématiku toho holokaustu, toho, co se vlastně stalo, a spojují to s jeho myšlenkama nad člověka, který vlastně se vytvoří a bude celý. A spojili to opravdu s tím fašismem. Jo. A myslím, že to tam bylo velice, velice jako v tu dobu, jak bych to řekla, žhavé nebo pálivé. Prostě nebyla to dobrá pozice pro ně. A co mě tam přišlo hodně zajímavé, že dokonce Verena Kástová vlastně v tomhle dokumentu vlastně mluví o Jungovi a o Freudovi a odsuzuje tam vlastně, jakým způsobem oni se zachovali k té první jeho milence, jak oni vlastně, ano, Kříž Pilarenovi, jasně. Jak se vlastně o ní mluvilo, jo, vlastně trošičku z té mužské nadřazenosti, vlastně z té jakoby autority, jo, takže tam pro mě jako spousta jako otevřených témat, které tam visí jakoby ve vzduchu. Na co mi vlastně tu pozornost a to porozumění, na co mi to vlastně zaměřuje? To je pravda, no. A on vím, že on tam někde psal, že samozřejmě, že jo, tak tyhle ty lidi, ten Freud byl ještě o 25 let starší. Já myslím, že oni jako, že z nich nikdo už jako nesundá to, že se narodili uprostřed jako vlastně vrcholícího patriarchátu tam. Přesně. Tam toho prostě, i když si myslím, že ten Jung jako byl hodně osvícený a dost to jako, bych řekl, aspoň neživil, jo, aspoň i když jako pak nakonec taky to měl zajímavě, že uspořádaný tu svoji domácnost. No. Právě ta žena, která vlastně financuje jeho jako bádání, je to vlastně jakoby to ženství, to mateřské, to temné, to jako to, co tomu taky patří, tak to tam nebylo jako ctěno. I v té hysterické podobě, že jo? Hmm. Takže je to takový. Tak jasně, tak Freud řekl, že ženský jsou hysterky, že jo? A oni v podstatě začali jako dávat najevo, že tady jsou jako bytosti. Ale vím, že jsem někdy četl, myslím, že zrovna u něj, on byl často, že když byl osočovaný z něčeho, tak právě z toho, že se zaplet s tím fašismem. A mě teda zaujala ta jeho verze, protože já mám vždycky radši, když mi ten člověk říká tu jeho verzi, jo, panáč, jako předpokládám, že do toho vidí nejlíp. A říkal, že on byl vlastně prezident té psychoanalytické společnosti,
nebo analytický, nevím, jak se to tenkrát jako rozdělovalo, že, když on odešel od Freuda. A že když fašisti začali se svojí prostě výbornou, se svým výborným nápadem, tak on chtěl tuhle roli položit a oni mu říkali, prosím tě, jako zůstaň tady, protože jsi jediný, koho oni aspoň trochu respektujou. A on se teda rozhodl, že to ponese, tady tohle prapodivné břemeno, ovšem pouze do chvíle, kdy právě Němci rozdělili tu svoji loži na dvě části, že jo? V níž v jedné byli Židi a v druhé byli vlastně náckové. No a to jsme u toho fanatismu, u té nejvyšší jasně, formy jasně. Toho potření, toho, jakože mám bojovat se stínem ve mně samém a najdu si ho venku a tam ho zlikviduju. A prostě to je vlastně, tam se ten fanatismus ukázal nejvíc. No, no jasně. Ale já teda jako doporučuji, kdyby tohle někoho víc zajímalo, pokud by, protože já si myslím, že fakt ten Juncker v tomhletom pro mě taková inspirace člověka, který je uprostřed sraček, ale vlastně úplně do nich nepadá, jo? Furt má nad tím jako určitý druh nadhledu. A existuje krásná kniha rozhovory, myslím, že se to nějak jako C.G. Jung, rozhovory, jo. A jsou to právě, že jo, takhle nějak. A jsou to rozhovory, které měl, hlavně pro rádio i pro tu televizi a oni v těch rozhovorech ten člověk je vždycky trochu srozumitelnější, že jo, protože předpokládá, že to publikum nemusí být se sestávat ze samých odborníků. A tam právě pro mě jeden z nejsilnějších rozhovorů je snad z roku 35. On je v Berlíně, v nějakém prostě rádiu, mluví s náckem, který samozřejmě teda se zajímá o analýzu, že jo? Takže prostě ano, mistr tady zajímá nás, jako co si mistr myslí. A co si pan mistr myslí o fanatismu? Doporučuji vám si tohle jenom přečíst, jo? Protože když si pak představíte, že tam sedí chlapík za mikrofonem, jako někde v nějakém Berlíně, v podstatě by se řeklo jako skutečně v hnízdě jako ďábelským. A v pohodě jim říká, jako, jak on vidí fanatismus, co si myslí o vůdci, o národu, který potřebuje vůdce prostě a tak dále. Jeho analýza je poměrně dost jako nezaujatá a myslím si, že dost jako adresná. Jo. Já jsem si vždycky říkal, představoval jsem si, že by ten rozhovor v přímém přenosu slyšel třeba Goebbels. Jako. Co je to za předčasně zralého, zajímavého muže? Má takové zvláštní názory. Nepřivedli byste mi ho? Rád bych se s ním setkal osobně. Já si myslím, že oni by to vtipíše, ale vůbec nenačetli, že to je o nich. Je to možný. Je, možná, že máte pravdu. Jo? Možná, že máte pravdu. Jo? Že oni by ani nenapadlo vlastně, že vůbec že se to týká jich. Jako. Jo, takhle, jo, to mají takhle v té Itálii. To je možný, jo. To je možný. Nebo ne, někdy hrozně bezpečný tu pravdu říkat, protože ten druhý vlastně vůbec nevztáhne k tomu, k čemu je myšlený. Já myslím, že není na světě bezpečnější věc, než jako ryzí pravda. A když už není ryzí, tak aspoň ta vaše. To je ryzí. Ale vím, že Jung tady v této souvislosti o něm samozřejmě věděli velmi dobře. A říkal, že asi dvakrát ty Němci byli na hranicích toho Švýcarska, nevím, o čem se tam jednalo, ale byli tam jako s tankama. A říkal, bylo to 75 km od mýho baráku. A celkem jako neměl jsem pochybnost o tom, jako, že bych byl jeden z prvních, jo, který oni by si brali. To je velmi podobný jako tady, že? Z nějakých Voskovec, Verich byli vysoko. Na seznamu. Pro Čapka si šli, tam ten s nima, jako myslím, ten na ně vyzrál. Ten už byl mrtvý. A myslím, že byla jako velmi mystický řešení. No uvidíme, jak to bude teďka, že jo? Teď mi právě říkal tenhle ten pan miliardář, říkal, že trestní oznámení v Čechách se stává jako velice rozvinutým sportem. Že hodně jsme v tom začínáme být pro velký přeborníci, jako jo. Že to stouplo asi o nějakých 1000%. Jako. Řeší jenom trestní oznámení. Já bych se chtěl stejně ještě vrátit k té hrdosti, protože my tady cítím, že i v té debatě jdeme hodně k té osobní důležitosti. Všimněme si, že to je věc, kterou fakt dobře známe. Jo, je nám jako veskrze známá, možná, že už často
z ní máme i určitý druh jako kopřivky. Ale jak to vlastně rozlišit, jo? Jak rozlišit vlastně tu osobní důležitost od té hrdosti? Líbí se mi to, co ty si vlastně řekl, ta možnost zasmát se sobě. Mám dojem, že to by mohl být, že je to jeden z těch klíčů. Že může být jako dosažení té osobní důležitosti cesta k tomu vlastně se o to jakoby splnit úkol a mít pokoj a už klid tedy někdo, s kým si jde. Takhle to dělají děti, ne? Splnit úkol a si budou si jít rád. Víte co, tam je těžká jedna věc, jo? Že to přesmíknutí té pozornosti se vlastně děje nepozorovaně a po malinkých kapičkách. Když vidíte malý dítě, tak vidíte člověka, který má ohromnou duchovní sílu. Do třech je neochvějná, pak začne být mírně dezintegrovaná a postupem času se dezintegruje úplně. Já se pamatuju, vy jste mi připomněla takovou věc. Jednou jsem konzultoval s takovou paní, říkala, moje dcera bere pervitin. Říkala, no to je nepříjemný, že jo, tak pak přišla s tou dcerou. Bylo to výborný, jako jo. To byla jedna z nejlepších konzultací, protože dcera řekla, matka řekla, no ona furt bere ten pervitin. Dcera řekla, já vůbec neberu žádný pervitin, ale nekecej, bereš ten pervitin. Ne, neberu žádný pervitin. Jsem říkal, no dobře, jestli se chcete hádat, v pohodě, jo? Jako nechcete se radši hádat doma zadarmo, jako. Ale měl jsem dojem, když jsem viděl je dvě, jak vlastně spolu komunikujou, tak když potom ke mně přišla jenom ta dcera, tak já jsem prostě zvolil takovej přístup k ní, že když ona říkala, já jako beru ten pervitin proto, protože chci dělat street workera a já chci pomáhat lidem, kteří jsou závislí na pervitinu, a tak to musím sama taky vyzkoušet. Jo. A já jsem prostě, ani nevím, proč jsem to vlastně dělal, ale říkal jsem jí, to je skvělý, jako to děláte dobře. To je šlechetný. A teď ona dál rozvíjela tu koncepci, jo, jak zachrání teda českou pervitinovou scénu. A já jsem jenom říkal, jo, to až žasnu teda nad tím, jako, jak daleko jdete v tom altruismu. A jenom jsem si všiml jediný věci, že ona začala být velmi podrážděná. A druhou polovinu té konzultace už bylo vidět, že emotivně jako fakt to ani nezvládá. A když pak odchází, a celou dobu jsme si říkali, jak je to skvělý. Jak je to skvělý. A když pak odcházela, tak jsem jenom říkal, nemáte dojem, že jste nějaká jako trochu podrážděná, ne? Není možný, že byste byla nějaká jako rozčílená? No ne. A já jsem si pak uvědomil, že vlastně oni měli ten model, že ona přichází s tou tezí a matka přichází s tou antitezí. Takže to vlastně bylo v rovnováze, jo? A teď se tam objevil nějaký pitomec, který vůbec nedával antiteze. Neusvědčoval jí ze lži, nechytal jí za slovo, jo? Jako nedělal tyhle ty věci. Ale já mířím tam, že toto je vlastně to, na co vy se ptáte. Jo. Ono to vypadá hrozně jednoduše, že by si člověk řekl, no tak jo, tak já si na sebe vemu osobní umělou důležitost a pak ji zase odložím. Jo. A vy zjistíte, že vám přirostla. K žaludku. Jo? Ne jako na šedou kůru mozkovou, ale že už ji máte v sobě, protože to dítě, jak postupně ztrácí tu duchovní sílu, tak je nahrazovaná právě tou rolí. To je ten problém, jo. A ono potom jako lusknutím prstu to překonat vlastně není úplně, nevím, jo, třeba to někdo umí, ale viděl jsem lidi, kteří na to šli takhle rychle a většinou končili v péči psychiatrů. Protože tak pomalu, jak to vznikalo, tak pomalu je zase potřeba to rozplejtat. Jo. Ono to není jako práce, která by byla úplně jako na nějaký jako rychlý kroky. Takzvaně prostě ještě včera jsem ovládal planetu a dneska jsem pokojornej kajícník. Ano? No, mě to tady celou dobu pracuje, já jsem ráda, že to kolegyně se na to zeptala. Já mám takovou zkušenost, že z toho pramenící podezření, že to, že se na to rozčestí, rozhoduju pro osobní důležitost a ne hrdost, musí nějak
souviset s vlastně zraněným, nedospělým, zafačovaným, tudíž velikým egem. A zažila jsem ve své práci, že osobní důležitost byla vlastně překážkou k nějakému posunu. Že ona vlastně jakoby umožňovala, no toto ne, tohle to já nemůžu, a za to skončil bych vlastně jakoby usunovat a udělat takový to divadílko, jakože a to prostě to ne, a vlastně jakoby strašit postavit svůj veď, aby už se to po mně jako vidět. A když se podařilo vlastně odhalit telefon, náhodou tady jenom, a podívat se na to, tak najednou ten posun toho člověka byl doby to nebylo možné. Mě vlastně zajímá, jako, jestli čistě z praktického hlediska, protože prostě se to nikomu z nás netýká. Přesně, my o tom můžeme mluvit úplně, nás se to netýká, takže to můžeme brát ze všech stran. Ale když je člověk na tohle cestí a opakujou se mu ty refrény, kdy zase jako znova osobní důležitost, tak jestli to není cesta, vlastně podívat se na ty zranění toho ega. A já už jsem jako v tom dospělém těle, ale mám ho vlastně nedospět. Když mi nemůže dobře sloužit, mým vlastně jakoby funguje proti mně, přestože je to moje jako nezbytná součást. Takže jestli vlastně není cesta, jako pak víš, že se mi tohle děje. Tak nějakou terapii se prostě podívat na to uzdravení toho ega nebo doplnění do trénování a potom příště na rozcestí už nemusí nastat refren. Já si myslím, že tohle je jako nesmírně individuální. To, co říkáte vy, to bych skoro řekl, že může být obecný. Že každý to může v určitý míře zachytit, ale spíš bych řekl, že to, jak se člověk s tím učí pracovat, to bude asi to individuální. A jako asi těžko tady jako budeme hledat nějaký způsob jako zase jako univerzální, ale řekl bych, že jako totiž ta analýza, jo, ona je v něčem nesmírně užitečná, ačkoliv je vlastně destruktivní. Tou analýzou v podstatě rozebíráme ty věci, které normálně vypadají jako tak jako samozřejmě, jakože takhle se to prostě dělá, a analýza to činí nesamozřejmým. Takže to rozebírá, jo? Jde dál a dál a dál a dál. A někde říká Hillman, který ho mám teda nesmírně rád, že kouzlo analýzy spočívá v tom, že když už jako ta analýza postoupí hodně hluboko, tak vyvolá touhu po syntéze. V tom je jako, v tom je to dobrý. Jo, a to, já bych řekl, že to skutečně může být to, že když člověk skutečně se už xkrát sám sebe uvidí, jak znovu a znovu dělá tu stejnou věc, která znovu a znovu končí u té slepé ulice, tak je možný, že ta touha po té syntéze prostě se zrodí. Já, to je dobrý. Ono tohle se hrozně těžko vysvětluje, ale prostě proto si myslím, že to je tak individuální. Jo? Ale já jsem teďka měl neuvěřitelně krásnou jednu konzultaci, kdy pán, který ke mně chodí 7 let, opravdu už dlouho, jo? A řeklo by se, že vždycky působil jako dojmem, že je v takovém svěráku, kdy jedna ta čelist je otec a druhá ta čelist je matka prostě a takhle ho jako svíraj. A on teda dával najevo už někde mezi střední a vysokou školou s hroucením, se sypáním prostě tu zprávu, že jo, kterou samozřejmě proč by to měli zachytit, když na to máme psychiatry a oni to můžou řešit třeba medikací klidně, že jo. Takže vlastně jako přesně. A teď rozmluváte s tím člověkem. Dostáváte se s ním k tomu jádru, jo? Protože to je jediné, co třeba já jako si myslím, že je podstatný. Pojďme k tomu jádru, pojďme se zase znovu dotknout. Já vím, že pak půjdete zase někam a zase na to zapomenete a zase a tak dále, jo? Jako, ale znovu a znovu pojďme k tomu jádru. A teď on u mě nebyl asi rok. A napsal, asi před půl rokem se objednal, dostal nějaký termín, pak zase ho zrušil, říkal, no vlastně to jako není potřeba, nebudu brát nikomu jako prostor. A pak najednou napsal, ale já bych s váma se vidět vlastně chtěl. Říkám, tak přijďte, já vás uvidím rád. A přišel jiný člověk. On když vešel dovnitř, tak já se na něj koukal a říkal jsem si, to je jako, teď já vím, kdo měl přijít, ale ten tu není. Je tady nějaký jiný.
vypadá teda mnohem líp, jako je takový uvolněný, takový jako v pohodě, trošku hárko už puštěný přes límec. Říkám, jste to vy? No, ale přitom to nejste vy, jako. Ta aura, ta proměna té aury byla prostě ohromná, jo. Já říkám, helejte se, budete mi muset říct, jak se tohle stalo. On říkal, proto jsem přišel. To bylo jako tý maminky tam s tou pračkou. A já říkám, tak ale to mě fakt nesmírně zajímá. A on říkal, já jsem sám sobě dovolil dělat chyby. Ale rozumíte, jo? Tohle vykládejte člověku, který to sám sobě ještě nedovolil, nebo který neví, o čem mluvíte. Jako je to pro ně jenom další z informací. Nemá pro ně žádnou hodnotu, možná ho trochu víc ještě splete. Jo, protože vlastně jako, já taky, ale můžu dělat chyby, jako, klidně. Ale tenhle už si to dovolil, rozumíte? On už si to prostě dovolil, jako. A najednou on říkal, je to tak jako zhruba ten rok, to může být rok a půl, a prostě já jsem si dovolil dělat chyby. A lup. A je tady mnohem víc on. Je tady mnohem víc vlastně, jo. A tomu už nemá cenu jako připomínat hrdost. On už ví, co to je hrdost. Hrdost může spočívat i v tom, že mu nadřízený napíše, co se tam, píše za bláboli. Ježíš, promiň to. To jsem vlastně adresoval někomu jinému, já jsem ti to nechtěl posílat. Ale jsem docela rád, že to víš. Jo? Jako, a to je tohleto, jo? Jako, to vás nikdo nenaučí, ale ve chvíli, kdy člověk už, jakoby, jak říkám, je z toho jako tak znechucený, že už skutečně jako, už jenom ten automatismus, který ho znovu tlačí do té role, už se mu obrací z toho kufr prostě. Pak si myslím, že se přirozeně vydá. Oni totiž má tu výhodu, že moc jiných cest tam není. Tam je, všude je umělá důležitost, anebo prostě je ta hrdost. A já mám, já jsem si vzpomněl přitom na jeden příklad, který je právě z indiánského prostředí a četl jsem ho v životopise Sitting Bulla. Píšou tam, že on jako malý kluk se zúčastnil nějaký soutěže ve střelbě lukem. A byl tam s nima jeden dospělej a ten to jakoby monitoroval. Jo. Ale jinak tam prostě oni měli něco vysoko ve stromě a to měli trefit. A byl tam nějaký chlapec, a tomu se ten šíp tam někde zaseknul ve větvi a naříkal, že přišel o ten šíp. A tenhle ten kluk, který se ještě nemenoval samozřejmě Sitting Bull, jo? Měl nějaký jiný jméno, chlapecký, ale říká mu, tak hele, já zkusím ti ten šíp sestřelit. Jo? A tak teda nemířil na ten terč, ale na ten jeho šíp, trefil ho, oba šípy spadly na zem. Ale tam ten byl znovu nešťastný, protože ten šíp byl poškozený. No, a ten, ten budoucí Sitting Bull mu dal ten svůj šíp a řekl, hele, vem si ten můj, prostě, když tě to takhle mrzí. Jo. No a potom, když bylo vyhodnocování vlastně týhletý soutěže u nějakého toho ohně, tak tenhle ten dospělej, který, že tam byl vítěz samozřejmě, tak tenhle ten dospělej řekl, hlejte se, ještě než jako vlastně určíte teda, kdo vlastně zvítězil v této soutěži, tak já bych vám chtěl říct historku z té soutěže. A vyprávil tady to. A ty stařešinové kejvali hlavama a pak řekli, no ale tak v tom případě je vítěz jasný. Vlastně to je to, jo, že ta společnost vidí tu hodnotu jinde. Jo, dobře, je fajn, že tady ten trefil terč, ale není tohle to mnohem vlastně jako cennější? Jo, tenhle ten druh toho vkladu do té společné věci. Takže tam bych řekl, že jo, tam, tam člověk, že jak říkám, umělý důležitosti vidíme všude prostě mraky, jo. Ale tyhle věci vybočujou. A ty, ty nejsou umělou důležitostí, jo. To je vlastně ta, ta ryzost, která, s kterou ty děti přicházejí a my si ji zhold musíme zase si na ní vzpomínat, no. A někdy se na to člověk vzpomene. Pak je určitě spokojenější. Ano? Mě toho ještě jako napadlo, jak jste říkal, ta rozdílka, jakože že se vydáte buď českou hrdostí, nebo teda fanatismus s tichou. Ano. Já si myslím, že důležitý určitě jako třeba cestou jako srdce, takže kdyby vám dá mnohem jako víc, protože jako by na všechno všechno jako vidí. Takže když by se
No, ale tohle to si myslím, že je možný právě v té společnosti, která tohle má jako dominantu. A proto právě ta Lidlofová, která v tom konceptu Continua mluví o těch rozdílech, tak říká, že ona to zpočátku ani nepostřehla, ale čím díl žila mezi Indiány, tím víc viděla rozdíl mezi Evropanama nebo Euroameričanama a vlastně Indiánama. A říkala právě ten nejzásadnější rozdíl je v té uvolněnosti. Ten Indián prostě není v napětí. Ona tam říkala, já jsem viděla, jak oni něco řešili v řece, tahali kánoj a najednou Indiána přitlačí kánoj na skálu a láme mu nohu. A on se směje, usmívá se a říká, ha, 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 jako ještě chvíli a noha je zlomená. Prostě to vypadá zajímavě, jako ta situace. Jo. Ona říkala, Evropan mu vyspadne něco z ruky, do prdele. Jo. Indiánovi to spadne z ruky, říká, spadlo to, viď? No. Prostě tenhle ten rozdíl, když potom jako vlastně si na to začnete sahat, tak vidíte, že přesně mluví o tom poli, ve kterým ten člověk vyrůstá. A to pole, který vlastně je v tom napětí, tak těžko může konat to, o čem vy mluvíte. Jo? Protože právě, on to někde říkal nějaký ten duchovní učitel, on říkal, jak chcete rozlišit mezi životem a životní situací? Jo, my máme pozornost upřenou na životní situace. Když ke mně přijde prostě klient, tak mi nevypráví o té podstatě. Mluví o životní situaci. Jo. Tady mám tohleto, manželka, manžel, děti, blablá. Prostě. To jsou životní situace. Ale ty životní situace vlastně překrývají ten život. A jak někdy říká skvěle Grof, že jo, život vám poskytne nejlepší příležitost, abyste se znovu vzpomněli na to, co je život, když vás někdo veme a potopí vám hlavu pod vodu. A věřte tomu, že v tu chvíli nebudete řešit žádnou životní situaci, dokonce ani vaše hypotéka vás nebude zajímat. Budete se chtít nadechnout. To bude jediný. A když vás potom pustí a vy se nadechnete, tak si řeknete, aha, to je život. A životní situace jdou úplně vedle. Vůbec vás nezajímají. Co by vás na nich taky zajímalo, že jo? Tam se dotknete toho, o čem vy mluvíte. Tam jste zpátky v srdci, jo? Když mi říkala jedna paní, že přišla spáchat sebevraždu ke své matce, že jo, až ta jí srala celý život, tak jí to chtěla té matce udělat prostě za trest. Matka odešla na nákup a ona si říkala, teď tady skočím z toho okna. A stojíš v tom okně, tak jako sbírá tu sílu na to, aby skočila z toho okna. A ona, samozřejmě nevím, jak to bylo, je to její verze, řekla, přepla se televize na program, ve kterém mluvil kněz o daru života. A ona řekla, já jsem začala poslouchat toho kněze, co říká o tom, jakože jak ten život, jaký to je dar. Začala jsem se hrozně smát. Ocítila jsem ohromný štěstí. Když přišla matka z nákupu, tak jsem k ní cítila lásku. To je ten stav, který jí vydržel měsíc. Než ho překryli životní situace. Pak mi vyprávěl nějaký pán, že šel, že on to měl tak, že skočí ze skály v lese, aby jako si ho rozebrali zvířata, aby s tím není žádný lidi žádný problém. Měl to vybraní tu skálu a je na té skále, kouká takhle dolů a tam nějaký dva lidi jako měli lásku. A on prý. O, tak až skončí, tak aspoň to bude jako hezký místo, prostě, jo, bude to tam jako... Říkal, to bylo nekonečné. Pak už mu to teda docvaklo, říkal, no, to nemělo fakt, to, asi to nebyl ten den. A samozřejmě, kdybychom lépe vnímali tady ty energie, tak to srdce je vnímá, to srdce ví, že to je milost. Jo, že to není žádný, jako, žádná podlost, jako, že jsme sem tady se narodili a hold prostě někdo se nás tak jako pozoruje a říká si, ty vole, jako, to posral zase. Neříkám, že možná i takovýhle síly tady jsou, ale nejsou to ty, oni netvoří to jádro toho života. Jo, toho jádro života tvoří samozřejmě láska. A proto chci říct, že když vyrůstáte v prostředí, který si my asi nedovedeme představit, který je indiánský, kde vlastně oceňujou lidi jiný věci. Takový věci, které si týkají toho srdce. Tak samozřejmě tam tenhle ten, jako řekněme, úkol je mnohem snazší a proto taky ty indiáni
v tomhle smyslu oni dneska už mám dojem, že znovu se vracejí zpátky ke své ryzosti. Jo. Některý, jo, některý, ona to tam píše, ta paní, co se mezi ně vdala. Na Mladý frontě dnes to už jsem možná říkal, že na Mladý frontě, nevíš, jak se to jmenuje ten blok? On se jmenuje jménem tý paní, já ho zase dám pod video. No, dej to prosím pod video, to si fakt dejte, jo. Češka, nějakých 30 let asi je vdaná za Čerokije a prostě vypráví o životě tam, jo. A mě třeba nadchlo, ona tam říká, málo kdo dovede tak trávit čas jako Čerokijové, jako Indiáni. Víte, oni fakt nedělají nic. Oni prostě seděj a žvaněj. A pak tam popisuje výbornou situaci, že jsou jako u nich zrovna, že jo, celá ta rodina tam nasáčkovaná a najednou jeden z těch bratranců jak jako nabere ten chrchel takhle z paty a flusne to na podlahu. Ženská, která se narodila tady, že jo, prostě jo. Mu řekne, okamžitě to utři, nebo vemu ten klacek a rozmlátím tě o hlavu, prostě jo. A on se obrátí na jejího muže, že jo, a říká, je nějaká posedlá, nebo? A ten muž říká, hele, utři to. Já ji znám, ona to myslí vážně. Ale zároveň pak právě zjistíte, ona tam nabízí mnoho hlubších vhledů do společenské tektoniky týhletý jako toho, jak ty lidi žijou. A ona vlastně ukazuje, že samozřejmě nejsou ani trochu hloupí a ty hlubší věci, které samozřejmě často jsou třeba mytologické, oni žijou. A pochopitelně, že když pak zjistíte, že oni jsou propojení telepaticky, tam popisuje výbornou historku, jak u někdo je u někoho na návštěvě, oni vypadají, že se psama nekomunikují. U nás tak, lení, místo. A tam to vypadá jako, že Indián úplně ignoruje svýho psa. Prostě najednou pes prej se trošku jako zvedne, něco si vymění s tím jeho pánem a pes se sebere a odejde. A ten návštěvník jako neví, co se děje, že jo. A za půl hodiny přijde pes skoro ptvý. A ten domácí pán říká, a on se mě ptal, jestli tě jako může pohostit. Tak jsem mu říkal, že jo. Ale na to, abyste mohli takhle být propojený s těma bytostma, právě musíte už být v tom srdci. Jo, ono to jinak vlastně nejde, že jo, protože pak ta hlava to hrozně jako zkomplikuje. No. Páč, ty telepatické zprávy jsou většinou velmi jednoduchý. Nejsou moc komplikovaný. Nám dělá často velký problém právě ignorovat. A říkáme tomu společenský život. Můžu mít otázku, co mě už dlouho jako straší v hlavě. Nevím, nakolik je teda do tématu, ale tady se bavíme o tom, že máme vždycky různé cesty. My asi tady všichni vidíme, že máme různé cesty, ale nevím, nakolik je to, že jsme dosáhli něčeho a nakolik je k tomu hraje roli potenciál. Protože mně není vůbec jasný, jak je možný, že potkáváme lidi, ovlivňujeme je svýma názorama, třeba nebo svým chováním, nebo s nima mluvíme, ale vlastně vidíme tam úplně nulovou možnost, že by nějakým způsobem změnili život, i když oni přijdou za náma pro radu. Ale tam vlastně oni přijdou, ale my víme, že je úplně zbytečný jim cokoliv vysvětlovat, protože tam, tak kde je ten, ta otázka je, proč to tam nejde, jestli je možný, že se už rodíme s těma možnostma, nebo nerodíme s těma možnostma, nebo jestli je to tak dobře zabitý v tom dětství, nebo kde se to jako ničí tyhle věci. Já bych primárně řekl, že se zničit prostě nemůžou. Potenciál, který máte a který už jste rozvinula, to vlastně vy vysíláte do prostoru. Jasně. To jste vy. Jasně. To jste vy. Já bych spíš řekl, že to, o čem mluvíte, je určitý druh nejistoty. V rámci, takhle se to jeví mně teda, jo? V rámci toho, jak to vlastně přenést. Jo? Říká se, že poznání člověka izoluje, protože vlastně ho spíš jako vzdaluje od těch lidí. Jo, poněvadž je nepřenosný. Jo. A právě jak chcete vysvětlit druhýmu? To jsem ani neměla v úmyslu. Já jsem se ptala na to, jak je možný, že my tady, když sedí taková skupina lidí, tak máme pocit, že jsme bytosti neomezených možností. Ale to není pravda, protože máme okolo sebe lidi, kteří
prostě se v životě nehnou, brečej, přijdou i pro tu pomoc. A já se ptám, jak je možný, že tam to vypadá, že tam ten potenciál vůbec nikdy nebyl. A vlastně, když my jsme třeba něco posunuli, tak nakolik je to naše zásluha a nakolik jsme teda dostali od někoho to něco navíc. Jo, jestli, nevím, jestli to formuluju správně. Já myslím, že vám trochu rozumím, jo, ale... Nechci se ptát na to, proč nemůžu ostatním pomoct, protože tam to jako není ten, ta otázka směřovaná. Je to směřovaný na to, proč některým pomoc, jako někteří si vlastně opravdu reálně pomoc nemůžou. Já bych to otočil, tu otázku. Jo. Jak se vám stalo, že jste uvěřila, že to někdo takhle může mít? Vnímám to, že to nejde. Nebo myslíte si, že ty lidi jako můžou a prostě si to sami zakážou a nedovolají? Každý může. No ale oni nechtějí, tam je prostě ten bod toho rozhodnutí. Tak, tam nedojde k tomu rozhodnutí. A proč tam nedojde k tomu rozhodnutí? Zkuste si to představit z druhé strany. Zkuste si představit, že ten člověk jako nevědomě na určitý křižovatce volí nevědomost. Mě hodně pomohl Jung svojí větou i pro, protože že jo, co říká Ježíš? Buďme k ním velkorysí, neboť oni si nejsou vědomi toho, co činí. Je to nejlepší, co můžete dělat. Ale Jung jde ještě podle mě o kousek dál a říká i pro nevědomost, v posledku se člověk rozhoduje. A mám ten dojem, že když se setkávám s člověkem, u kterého mám tenhle pocit, jo, a spíš bych řekl, jako mně se to tak jeví, v životě bych se netroufl říct, že to tak je. Mně se to tak jeví. Tak ale mně pomáhá to, že vím, že to je jeho věc, protože on se pro tu nevědomost rozhodl. A někdy je to komplikovaný, když prostě třeba v těch konzultacích tam opravdu přesně přichází lidi, jako zdá se, že to zadání je takový, vibrace je úplně jiná, že jo? To, co tam jako ten člověk vnáší jakoby nevědomě, s tím je naprosto buď úplně mimo někde, nebo v totálním jako rozporu. Ale já bych řekl, že jediný, co pro toho člověka můžu já udělat, nenechat se zmást. A vlastně to je to, co jsem říkal na začátku. Když jste ve fázi, kdy to božství už v těch lidech můžete vidět, tak můžete vidět i hru, pro kterou tato bytost se rozhodla. Že tímto způsobem sama se sebou hraje teda hru na schovávanou, sama před sebou se schovává, možná se pak najde na zajímavějším místě, já nevím, jo? Ale můžu vycházet jedině ze své zkušenosti, kdy jsem prostě po mnoha a mnoha letech si řekl, a už prostě já to seru. Už to hrát nebudu. To je jediný, ale nevím, řekl bych vám ještě i to, že pokud chcete někomu být ku prospěchu v tomhle smyslu, tak za prvé tím, že se od něj nenecháte zmást, a za druhý tím, že vyzáříte do prostoru svoje poznání. Ani o něm nemusíte mluvit. To je jasný. Já jsem možná fakt neformulovala správně tu otázku, protože mě šlo o to, že jak je možný, že vlastně tady jsou bytosti, které jako kdyby byly narozeny se stejným potenciálem, teda k tomu přijít na primitivní věci, jakože život je fakt docela dobrý, a oni to jako neudělají to rozhodnutí, tak tady ten bod, jestli je otázka nějakého, už vlastně narodil jsem se s tím, že jsem se vlastně rozhodl, nikdy se nerozhodnout, že ten život jednoduše, anebo jestli je to, já to fakt asi nemůžu formulovat líp, nebo jestli je to... Ne, já si myslím, že ten problém, který já tam cítím u vás, že vy to máte jako, že to takhle je, ale já bych řekl, že teď se zdá, že to je takhle. Jo? Mě z toho vylečilo mnoho mých klientů právě, když přišli jiní lidi. Seděl tam prostě chlap a říkal, já nevím, kde je ten depresák. Já nevím, kde je. Ani mě to nezajímá. Jo? Jako, to je to podstatný. Jo? Jestliže jako se chcete dotknout božského potenciálu, který je v lidech, tak prostě musíte primárně vědět, že se nemůže nikam ztratit. I kdyby ten člověk po něm šlapal, i kdyby ho jako destruoval na atomy. Nemůže se ztratit prostě. To z principu není možný. Můžu ještě? No, já si myslím, že když ten člověk potom začne jakoby vidět trošku jako sebe nebo do sebe, tak nemá jako čas, nebo jako říkám to podle sebe, že ani nemám jako, nebo nevnímám ty lidi jako okolo, nebo nesnažím se, nevidím tam už to, co jsem tam viděla dřív, protože si řeším to, co mám já tam,
tak nějakým způsobem a nemám jako prostor pro to, abych koukala na ty ostatní. Takže asi jako... Oni říkají, Číňani tohle mají hrozně hezky vymyšlený. Oni říkají, když dva koně tahnou vůz, tak není moc dobrý, když jeden pokukuje po druhém, jak on to dělá. A my třeba v té improvizaci se pamatuju, že to jednou říkají, že pak se vůz jako dostane do problému. Ale vím, že jednou tohle krásně říkal Alan Vitouš, který s náma taky hrává ty improvizované věci. A on říkal, jako já nemůžu čekat na toho partnera. Já nemůžu čekat na to, co on jako udělá nebo neudělá. Protože tam budu vždycky pozdě. Když na to budu čekat, jo. Zatímco, když se tím jako zabývat nebudu, zabývám se jako tou svojí stranou toho jako zápřahu, že jo. A jedu, tak zjišťuju, že se potkáváme, jo. Že jsme synchronizovaní a že spolu jakoby pohybujeme se v nějakém časoprostoru. Ale když to nebudu dělat, tak hnedka se zadrhnu právě a dostanu se mimo tu přítomnost. A ani nerozpoznám, že to je hra mýho ega, jo, který, jako, nemyslete si, ego není vůbec hloupý. Jo. Já vždycky říkám, zkuste si představit, že ego je všechno, co se vesmír už naučil. Všechno, co se vesmír už naučil. Všechno. Ono se nám to tady manifestuje. Ty indiáni to nechávali potenciálně. Jo, vedle těch týpí to tak nevypadalo. Vypadalo to, že vesmír v klidu se projevuje stromy, vodopády, řekami, jezery. My jsme přišli s lepším nápadem. Jo? Vytáhli jsme to z těch análů a takhle prostě jsme to tady jako vstyčili. To mě tam přijde zajímavý ten respekt. Že když já teda dojdu k tomu pocitu, že mám pocit, že ten druhý se nehýbe, tak mám ještě pořád tu možnost říct si, co já o tom vlastně vím. Nevím o tom vůbec nic. A mně se líbily takové ty New Age-ácké, prostě všichni, co jsou tak vysoce transformovaní, ta nová dimenze a jdeme všichni tam a už tam budeme. A teď se vlastně, a nic se furt nedělo, že? Žádná nová dimenze, a nebo já ji necítím, jo. Takže, a teď přichází úplně jiná sorta lidí, která říká, čekáme na všechny. Úplně na všechny. I na toho posledního. A půjdeme tam společně. A to je prostě pro mě úplně jiná. Tam se moje srdce otvírá a říká, OK, i tenhle ten soused, který prostě neustále flusá něco přes plot. Jednoho dne budem tam spolu. My tam budeme. Není to Indián? Pardon? Není. Indián, jo, tenhle ten. Hele, chce to mít ten klacek. Klacek jsem použila a nepomohl. No, jasně. Ale to já jsem právě říkal na začátku tím, že pro mě třeba bylo ohromný, jako to, já vím, že to jako si člověk může přečíst v každý knížce, dneska už prakticky, ale skutečně v tom srdci prožít to, že buď jsme jako, buď tady není jako nikdo, protože jsou tady jenom naše fluidní domněnky o druhých lidech. To znamená zase, to říkala skvěle Věra, že? Dala tam na nějaký YouTube, té možnosti komentovat, protože dneska my jsme jaký komentátoři. Jako. Tak každý, kdo chce komentovat, tak se mu tam objeví. Komentářem hovoříme sami o sobě, nebo každý komentář mluví... Tak, každý komentář je zpráva o komentující. Tohle jen tak problikne, prostě každý, kdo chce komentovat. Jako, jo. Prej se dost jako změnili komentáře. Ale prý tam byl, počkej, tam byl přesně nějaký chlapík, co se říkala, že první tam napsal něco, ne, co napsal? Všechno se sere, všechno je úplně špatně, jako ráno jsem vstal levou nohou a teď na mě ještě vyběhlo tohle, zprávo jako komentující, tak dost. Ale bylo dobrý, že ten stejný člověk to za půl dne smazal prostě, protože si asi uvědomil, že tuhle zprávu nechce o sobě podávat, jako. Já vlastně miluju, že to vám doporučuji, ten nádherná kniha, jmenuje se Kosmické grotesky. A tam je nějaký kv, to je někdo jako zřejmě jako paměť toho vesmíru. Jo. A on, vždycky je tam nějaká poučka, třeba tady to začíná tím, jak letí, jak dlouho letí světlo.
Takže, když je nějaká planeta daleko, tak tomu světlu trvá dlouho, než sem doletí. Tedy třeba, když dneska něco vidíme na nebi, tak to může být třeba tisíce let starý. Ano, ano, říká starý kvf, moc dobře si to pamatuju. Jednoho dne jsem svým dalekohledem pátral takhle po okolním vesmíru a najednou na jedné planetě vidím takový nápis. Zaostřil jsem ještě víc. Na nápisu bylo napsáno, viděl jsem tě. Říkám si, no a co? Nemám se na co stydět, můj život je vlastně perfektní. Ale když jsem propočítal vzdálenost, mohl jsem i zjistit, který den má na mysli tento muž. A nebyl to zrovna ten den, na který bych byl hrdý. Pak jsem celý den přemýšlel, co odpovím. Napadlo mě mnoho verzí, například to jsem nebyl já. Nebo kdo ví, co si viděl. Ale než jsem stihl tímto způsobem odpovědět, tak o den vzdálenějších planet, asi ze 4, se objevily nápisy, také jsem ho viděl. Ale chtěl bych se vrátit tady k tomu. Vlastně, když to člověk vnímá, skutečně vnímá a prožívá tak, že jsme jedna bytost, tak to může to být ten pomatenec, jo, co takhle jako běhá, každý ho objímá a každý ho se spíš věší. Jo. Ale pokud to už vnímá a chápe to, tak asi chápe i to, co to znamená, jo, jako v tom reálu. A myslím si, že možná mnohem praktičtější je a možná častější, aspoň ta etická věc. Já nevím, kdo je ten člověk, protože nedejchám jeho vzduch, nemám jeho pocity, jo, neumím číst a klíčovat svět tak, jak ho klíčuje on. Možná daleko raději se ho zeptám, jo, jak to vlastně má, třeba si to ujasníme. Ale vlastně mluvíme o tom též. Že jo. Já vím, že když mi jednou nějaký ten hlas řekl, po cestě jdi buď sám, anebo se všemi. Vlastně jediná možnost není. Jo, zbytek je to jako s mnohými, a to jsme už mnohokrát zjistili, a zase se to vypadá, že nás to tam někam jako tak divně jako vede, že to fakt jako jsou všechno slepý cesty. Jo, to, co vlastně tvoří ti mnozí, nebo co tvoříme my mnozí, nevede nikam. Ale když jdete sám, anebo se všemi, to je vlastně ono. Protože koho by člověk... Já mám kamaráda a ten mi říkal, já mám vždycky takové cvičení, jo. Mám takové město, to město jako jsem jakoby já, a když se setkávám s lidmi, tak si říkám, kdo by si byl ty, nebo kdo by si byla ty v mém městě. Jo, jakou roli by si tam vlastně jako měla. A říká, když se potkám s člověkem, který ho neumím zařadit do toho města a myslím si, že tam nepatří, tak vím, že mám velký problém. Protože ho neumím přijmout do svého města. Ani jako zametače, ani jako vynášeče hoven prostě. Ani tak tam nepatří. Mám velký problém. Jak je myšlený to indiánský, než to přísloví, naslouchej všemu, nevěř ničemu. To je tak jako, co ve mně teď jako furt, tam mám otazník u toho vlastně, je to potom řídit se svým srdcem, vnímat to, co se děje, ale vždycky se rozhodovat pak jako podle toho, co skutečně cítím, podle intuice, nebo jak si to přebrat vlastně? Ono vlastně jedno z největších životních osvobození může člověk nacházet v tom, čemu se říká zastavit vnitřní dialog. Lidi v euroamerické zóně kvůli tomu jsou schopní utrácet ohromné peníze za drogy všeho typu. A ta droga jim pomůže zastavit vnitřní dialog, protože na chvíli něco přehluší jakoby jejich mitote. Jo? Oni říkají, mitote je jako to tržiště, který nám v tom mozku prostě v té mysli běží. A samozřejmě, že ten Indián, protože se tím zabývá velmi prakticky, tak ví, že abych mohl vůbec něco poznat, tak potřebuji zastavit vnitřní dialog, protože jinak jsem v rámci toho komentáře, jinak nemám šanci, ta realita nemá šanci se ke mně dostat. Jo. Ale abych tohle mohl udělat, oni tomu říkají vlastně ta pátá dohoda, kdy už se člověk skutečně spojuje s tím božstvím v sobě. A proto to tak je, jo. Protože božství je vlastně neuvěřitelně tichý, velejemný, a aby se s ním člověk spojil, tak potřebuje být taky takhle tichý, sám v sobě. Proto to je vlastně jako naslouchej všemu, nevěř ničemu. Ne ve smyslu jako, jak bych to řekl, protože rozumíte, to je vlastně paradox.
My známe spíše teda nevěř ničemu, že všechno je teda, a tím se jako uzavřu a nenaslouchám, protože je to kravina. Ale to nestačí. Případně známe tu druhou verzi, naslouchej všemu, no jo. A on pak člověk zjistí, že ztratil autonomii, že jo. Já jsem slyšel o jednom pilotovi, který naslouchal tak dobře, že vždycky, když letěl, tak ho zaujala řeka. A obvykle přistával jako o dost jinde, teda než kam měl namířeno, jo. Měl letět z Karlových Var do Košic a přistával nouzově někde u Českých Budějovic. Protože ho zaujala Vltava. Naslouchal všemu, ale díky tomu ztratil vlastně tu autonomii. Jo? Proto vlastně, jak říkám, nenaslouchám ničemu, protože všechno je blbost, tak se zavřu, nebo naslouchám všemu a pak zjistím, že jsem v pasti, že, jo? Že mě ty věci uchopujou a někam mě nesou. Ale to taky nechci. Jo? Proto musím spojit tyhle dvě schopnosti. Musím všemu zůstat zcela otevřený a zároveň nevěřit ničemu. Jinými slovy, to je vlastně, on to, já to, nevím, jestli to pro vás bude srozumitelnější, jo, ale Krišnamurti mluvil o pasti stávání se, což je totéž, o čem dneska celou dobu mluvíme. Jo. Člověk se stává něčím, někým, nějak. Jo, já vždycky miluju, jdete na návštěvu a stáváte se návštěvou. Dobrý den. Ještě v autě. Dojde k fyzické invektivě s manželem prostě, jo? Dobrý den. Máte to krásné. Jsme návštěvou. Ano? Pak se sedneme zpátky do auta a pokračujeme samozřejmě, že jo? Prostě. Manžel třeba není tak schopný tohohle citového ladění, tak se tam se sousedem v garáži baví o tom, jaký jsou to krávy. Jo? Ale v podstatě se něčím stává. Něčím se stává. A ten Krišnamurti říká, když se člověk vymaní z té pasti stávání se, tak je přesně v tomhle stavu. Je v naprostém těžišti, je naprosto nezaujatý a otevřený všemu. A tehdy je na svém místě. To je to božství. Jak ho udržet? To se normálně jakhle sváže. Takhle. Nejdřív ho musíte chytit, jo. Chytá se tak, že se mu na ocásek nasype pepř. Jo? Tak chytnete úplně cokoliv, dokonce i brontosaura. Musíte prostě mu na ocásek nasypat pepř. Jo? Pak už je váš. Pak ho svažte a nikam ho nepouštějte. Ale já jsem právě rád, že jste tu otázku položila. Ona visela ve vzduchu. Když máte před tu minutu pocit, že už to máte, že jste v tom, a potom znamená to, a sakra, tak vlastně. No, a práce a to. Ale zaplať pán Bůh za tu minutu. Protože jako člověk v životě potřebuje tu kalibraci. A ta kalibrace je něco, co ho vrací právě do toho těžiště. Jo? To je právě to, co můžete udělat pro ty lidi, kteří se vám zdají zmatený. Zůstaňte kalibrovaná. Já jsem úmyslu neměla vůbec si pomáhat. Já jsem vlastně chtěla pochopit, proč ten člověk, i když má přijde pro radu a dostane radu tak primitivní, jako jenom se nadechni, než uděláš rozhodnutí. A on řekne, že to nejde. Proto jsem se ptala, jak je to možný, jestli k tomu jako nemá potenciál, že takhle jednoduchou věc, i když už jako říká, že chce něco měnit, a řekne to jenom nádech. A mu řekne, že to nejde. Možná pro tebe to jednoduchý, jako víš. No proto se ptám, proč někdo to udělá a někdo to neudělá. V čem tam je ten zádrhel, protože jak bychom tady byli všichni. No ale my přece, jak říkám, my nevíme, v který fázi bludiště, v který části bludiště se ten, který člověk nachází. Prostě neví to ani on. Proto to vždycky říkal ten Vyskočil, že jo, velký mudrc, jako, víte, kdo vás nejvíc zmate, že jo? Říkám nějaký, jako, manipulátoři. Zmatený lidi! Tak co myslíte? Pes vypadá, že furt ještě o to nezačal jevit zájem. Jo, mimochodem, dobrý cvičení na osobní důležitost je svýmu psovi ukažte svůj vysokoškolský diplom. Jo, řekněte mu, jako kdo vy jste.
pes jako to hodně ocení. Tak má někdo ještě něco posledního k tomu? Pojďte, pojďte. Slečna nebo mladá paní říkala, tak já jako ženská, jo? Tady když to bylo, jak jste se říkala, že nevíte, jako podle čeho vnímat, nebo jak se soustředit na to, abyste byla v pohodě, tak aspoň já, jak to vnímám, my ženy máme úžasně vyvinutou intuici, jo? Takže když budete mít takzvaně tady pocit, že je to špatně, tak bych já sama za sebe do toho nikdy nešla. Jo, musí, jako jednala bych podle svého vlastního svědomí a podle intuice. Jelikož hlavně bych si nevyčítala, když uděláte chybu. Protože tu chybu uděláte jenom v uvozovkách. Ono tu chybu neuděláte. Vy tou chybou, že ji uděláte v tom životě, tak získáte neuvěřitelnou zkušenost. A ta zkušenost někdy bude tak k nezaplacení, že už budete vědět, i když by to byl sebe větší kopanec, jo, že už nikdy v životě už to neuděláte znova. Ještě si to dostanu pamatovat. Ano. No. Ano, dělají se, ale ano, dělají se znova, ale v podstatě je to o tom, že vy dostáváte další šanci k tomu těma kopancema. A to jsou, jak říkal tady pan Lašes, takový ty, jak jste to říkal, kalibrace. Emy. Jo, refrény. Jo. Refrény, ano, že to můžete vlastně udělat znovu a líp. Je to vlastně taková možnost to opravit od toho života. Je to obrovská šance. Já bych stejně radši vycházel z toho, rozumím naprosto, a určitě jste nadšená. Ne, já jsem do toho, radši jsem do toho vstoupil, než se rozvine polemika, jo? Polemiku nechte prostě, až to věřím, že budete mít o čem polemizovat. Ale já bych chtěl přece jenom zdůrazit tu kalibraci, jo? Protože jsem přesvědčený o tom, že v tom duchovním prostoru funguje něco jako, že ta kalibrace je nesmírně důležitá, i kdyby byla naprosto nepovšimnutá a nevědomá, tak vlastně dochází k tomu, dokonce existuje určitý druh instituce, jo? Proč si myslíte, že Ježíš musel být rozpoznaný Janem Křtitelem? Jo? Prostě protože ten křtitel už něco reprezentoval a mohl iniciovat někoho, kdo přicházel po něm. Ale on to musel uvidět v tom křtitelovi. Jo. To už je zase jiná úroveň vědomí. Ale to je ta kalibrace. Když úroveň vědomí, tak by ho neviděl. To je úplně jedno. Proč si myslíte, že... No, je to jedno. Je to úplně jedno. To nevadí. Teda, jako mě to nevadí. Jo. Já jsem i rád, že si to nemyslíte. Ale já chci mluvit jenom o obecné věci, která takhle funguje vždycky. Je to opravdu iniciační věc, která souvisí s tím, já jsem vždycky přemýšlel o tom, proč třeba právě ten Tolle píše o tom, že propadl do těch šílených krizí, do těch strašlivých depresí. Jo. A vlastně do té doby, než jsem se dozvěděl, že on a mnoho jiných lidí byli žáci, kteří hodně chodili na právě přednášky Krišnamurtího. Oni tam prostě chodili. Ano, oni tam přišli, poslouchali, co on jim vykládá, že jo? Rozuměli tomu, nerozuměli, souhlasili, nesouhlasili, něco tam jako prožívali, ale zároveň, to se mi zdálo na tom nejpodstatnější, ten Krišnamurtí tím, co reprezentoval, kalibroval energie těch lidí. Proto tam chodili. Skrze něj oni mohli nahlídnout někam, kam by se sami nedostali. To je vlastně význam lidí, kteří jsou někde jako dál. To je jejich skutečný význam. Oni reprezentují tu kalibraci. Jo? A skrze ně se tam můžete podívat. A samozřejmě pochopitelně, že když Krišnamurtí zemřel, no tak chlapíci se odstli trochu jako bez vejtahu, že jo? Byli zvyklí někde bejt, byli zvyklí někam chodit, byli zvyklí někam nahlížet a najednou jako dveře nějak nefungujou, vejtah nešlape, házíte tam mince a nic se neděje. To by člověk jako musel být na tom hodně dobře, aby neupadl do deprese, že jo? Protože ta deprese třeba v případě toho Krišnamurtího jasně svědčila o tom, nebo byla to cesta k jeho vlastní vnitřní energii. On musel vlastně se propadnout tak hluboko, jak vysoko ho ten Krišnamurti dostal. A když se tam propad konečně,
tak se mohl nakalibrovat zpátky na tu energii, jo, kterou skrze toho Krishnamurtiho zatím jenom získával. Ale on tam nebyl. Jo. To je to podstatné. A samozřejmě, že ve chvíli, kdy mluvíme o tom, jak udržet stav božství, tak mluvíme o tom, že každý, kdo teda ví, o čem je řeč, tak už to zažil. Ví, o čem se jako mluví. A i když tam pak není, i když ho to z toho vyhodí, tak ale už má něco, k čemu se může vztahovat. Jo. Takhle jste to asi vymyslela, že jo? No, tak teď už ano, ano. Já vím. Já jsem musel udělat takový prostě jakou zatáčku. Ale vlastně toto je to podstatné, jo? Že to si člověk v sobě nese, i kdyby měl pocit, že se mu potom třeba jenom stejská, ale už to v něm je, jo? To už mu ne, to, takhle jsem to i myslel, poznání, které získáte vám, nemůže nikdo vzít, už to máte, už to tam je. Proč teda měl ty represe? Jakože tam byl takový, jakože byl v té beznadějné fázi, jakože to ztratil, jako kdyby odletěl z nějaký odbyty. Ale když už to poznal, tak by tam tu naději jako měl mít? Nebo ne, on tam neměl otevřenou tu cestu, on tam neměl ten vejtah. On to získával, řekněme, sekundárně skrze toho Krishnamurtiho. A Krishnamurti byl neuvěřitelně navibrovaný. Takže jako tahle vysoká kalibrace, tahle vysoká vibrace vyžaduje od člověka, který se k ní chce dostat, jak říkám, ponor, to, tak, protože výška stojí na hloubce. Když chcete stavět vysoko, tak musíte kotvit hluboko. Jo, ideálně, vždycky to říkám, když se pohybujete nahoru, rovnou běžte dolů. Když se pohybujete dolů, rovnou běžte nahoru. Tyhle pohyby se musíme naučit současně vlastně. A vzhledem k tomu, že ten člověk to třeba neuměl, anebo to získával bezděčně, tak ho to potom hodilo do té deprese. Jo, protože to jinak získat nemohl. Jo, možná, že jiní lidi si řekli, to byl takový hezký ten Krishnamurti, jak to tak povídal, no, škoda už nějak, nám to nebude povídat, no. Tak těch se to netýká. Jo. Ty jsou v uvozovkách šťastnější. A říkají si, stejně říkal takový divný věci vlastně. Ale tenhle ne, že jo. Jo, ten to měl v sobě jako, už jako daleko silněji probuzený ten potenciál. A díky tomu mohl teda potom, nebo musel projít tady tím peklem. Protože jinak by to vlastně, jinak by to v sobě neaktivoval. Na druhou stranu, když známe ten, kam jsme byli nakalibrovaní, tak vlastně je to krásná motivace k tomu, že jsme ochotní vlastně prožít tu hlubu. Ano. A zároveň já na to mám vždycky nejradši, že tohle člověk vůbec nemůže plánovat. To se mu prostě děje. Protože jako kdyby to měl nějak jako si přečíst návod a pak podle toho jednat, tak to spíš jako zpětně člověk chápe, jo? Ono, my se učíme spíše, řekněme, za pochodu. Já mám rád to, co říká někde Konrad Lorenz, že celý život studoval přírodu a říká, nikde v přírodě jsem nenašel nápis pro rekonstrukci zavřeno. Tam to není. Tam se to řeší v tom pohybu, tam se to řeší vlastně v pochodu a za běhu. A díky tomu vlastně se to člověk naučí nejlíp, že jo? I skrze to. Skrze tu bolest. Tak jo, tak já myslím, že asi to máme, ne? Nebo mě to tak připadá. Vyselo toho tady víc ve vzduchu předtím. Tak já vám moc děkuju a přeju prostě každému, aby když se ocitne na té křižovatce, až zase znovu prostě máč těch příležitostí je mnoho, jaksi, aby se nám osobní důležitost dostávala pod kůži, tak zkusme zůstat bdělejší a třeba na to reagovat trochu jinak. No. Třeba se to povede. Jako až budete zase mluvit s tím miliardářem a on vám bude vyprávět o těch penězích. A vy budete schopný na něj vyzářit. No, nemáš to jednoduchý, kamaráde. Fakt ti to nezávidím. To musí být těžký. Třeba by je to vylečilo rychlejc. No. Tak jo, mějme se moc krásně, ať se vám daří. Děkuju moc.